Jsem bytostně přesvědčený o tom, že Andrej Babiš je bílej kůň, teda nějakých, řeknu, složek, který tady prostě ovládali republiku za totáče. No a prostě ve, ve, tři ráno přijel do Všenor prostě týpek, který vypadal jak Dolf Lundgren za mrada. <laughs> se něj zůstal koukat. Říkal jsem si, Maria, pano, kde já jsem zase nafasoval takovýhle mladý ucho, co to zase bude za debila. Aby se v tom závodní dostal někam kvalitně, vysoko, stačí ti v tom dneska jenom talent? Ne. Určitě ne, první jsou peníze, peníze, sponzoři, rodiče a pak je talent. Hmm. Takže bez tohohle toho to prostě nejde. Přátelé umí mít každý. Ale na nepřátelé se musíš umět vydělat. <laughs> <laughs> jo, tak to je dobrý, tak to jsem neslyšel a to bych si jako měl pamatovat. Jo. Prosím, telefon. Jo, to já jsem ho ten, ten je v kapse, ten je pryč. Já mám doma nahrávací studio, jo. takže v <laughs> pohodě. <laughs> tak, tak to jo. takže proto skoukal na techniku vlastně. Jo. <laughs> Já vlastně vím, když jsem se vlastně na to vydělal nějakou přípravu, tak, tak vím, že u tebe nahrávalo poměrně docela i jako dost známých, pravda, no. známých, lidí. Do tak to tak daleko, že bys sám vlastně i nějaký hudební nástroj nebo že bys... Já hraju jako piano, klávesy, nejak uh -huh. zdařilé teda jako, ale jako jo, hráli jsme, docela jsme měli fan kapelu, okolo skvělí lidi vlastně o tu baláže, uh -huh. jako řeknu dozora kapelníka Pavla Větrovce mladšího, který vlastně dělal kompletně veškerý mixy, studio, techniku, a vlastně texty nám dělal kus Ivan Hlas, Paničko. vokály prostě nám jezdili dělat Lída Finková s Satinou Langovskou uh -huh. a studio teda na tu dobu bylo vybavený hodně velkorysé. Uh -huh, jako. uh -huh. Tam jsou mraky, kdy si drají techniky, která už je dneska téměř nepoužitelná, protože v té elektronické podobě to jde strašným tempem dopředu. Hmm. To, co prostě jsme používali pro Tools a tehdy Meka, prostě, který stal miliony a sta tisíce, hmm. tak to dneska tam působí jako hezky to bliká, jako, ale jako je to nepoužitelné. No. Richard, moc děkuji, že jsi udělal dneska čas na nás a že jsi přijal pozvání do podcastu vlastní cestou a že jsme tě mohli takhle zdržet v tvém nabitém čase. No, já děkuji každopádně za pozvání a rád využiju zase možnosti tohohle charakteru, protože, jak říkám, nějakou dobu už tě sleduju. Nejvíc mě, sam mě samozřejmě zaujal rozhovor s Radkem Vávrou, který je můj letitý kamarád, byť se hodně rozcházíme v některých názorech, takže já jsem to pozvání jako uvítal a, a jsem rád, tak doufám, že nesklamu, nesklamu ani tebe a nesklamu ani sledujících, abych tady nevyprávil jaký hovadiny nebo je nedej bože jako nezačal nudit. Uh, Chade, mě je, ještě než se k něčemu dostaneme, vlastně dostaneme se k tomu tvýmu příběhu. Tak my jsme tady před natáčením zmínili vlastně 90. a teď éterem trošičku uh, probíhá ta 90. mánie toho seriálu. Uh, do jaké míry je vlastně, když ty se na to můžeš podívat z toho pohledu, do jaké míry je to realita? Uh, seriál jednoznačně realita je. Uh, musím říct, že je to poměrně hodně navohybaný a zkreslený od hlavního scénáristy, který vlastně v tu dobu byl teda vlastně šéfem prostě vyšetřovačky Vrážd. Byla tam myslím si poměrně hodně potlačená osobnost Pepíka Douchy, takzvaného tuši Majora Duchoně, myslím, který tam byl za do Čechy, protože Pepu Douchu třeba znám velice dobře osobně, byli jsme prostě nebo jsme neustále kamarádi, když teda dneska už jako je na advokaci a možná spíš už trošku jako směřuje do penze. A navíc ty devadesátky jako byť tak nějak letmo okolo mě prolétaly, ale jako zažíval jsem je v celku naplno až prostě teda po tu fázi, kdy teda devadesátky skončily a přesunulo se to do Berdychova gengu. A tam, kde ty devadesátky, jako říkám devadesátky, no prostě parta víceméně lidí bez jakýchkoliv skrupulí se rozhodla prostě, že bude podnikat v oblasti v odstraňování prostě nepohodlných svědků, dlužníků nebo lidí, kteří se dali okrást tak vlastně tam se to potom následně prostě po těch devadesátkách přesunulo do teda toho takzvaného Berdychova gangu, který je teda braný jako jejich nástupce, nicméně tam já jsem do dneška přesvědčený, byť se to úplně nerozlousklo, že to jelo naprosto natvrdo pod taktovkou v některých činovníků po, vlastně ze státní zprávy, státního aparátu, od policie, i jeden z našich vlastně ministrů a potom premiérů si rád hrál na vojáčky a prostě snažil se řešit prostě uhum. jako geroj v různý trable a problémy. Takže vlastně to, ty devadesátky byly takové jako slabý odvar, slabý začátek, kde to dělali trošku zvětší větší části amatéři a nebylo to až tak nebezpečný. Časem se na to muselo přijít. Uhum. Ten rok vlastně 2000 už byl potom mnohem horší a ta policie, která prostě byla v té paralýze totální, prostě na tom přelomu 89, Logicky. 90, mm. to byl totální rozklad. Mně bylo těch chlapů prostě bylo nesmírně líto. Mm. Ty nebyly vybavený absolutně ničím. Prostě ty měli jenom nos policejní, uměli vlastně dělat jako desetiletí na té běžný prostě řeknu, policejní práci, ať to bylo sbírání otisků prstů, Uh, nějakých řeknu artefaktů, případně z místa, prostě kde se udály tyhle ty prostě nepříjemné věci. Uh -huh. Na druhou stranu, výpočetní počítačová technika byla absolutně v začátku. Uh, genetika jakýkoliv rozbory, čehokoliv. V podstatě to znali jenom z amerických filmů a detektivek mm. a vlastně v tu dobu to nebylo možný. Spojová technika prostě v tu dobu na úrovni krále Klacka. Ono to opravdu tak mm. bylo, mm. že byl prostě, tuším, jeden z těch mladých vyšetřovatelů rád, když mu prostě připojili někdy ve 92. roce přímo domů někde do sídliště telefon. Mm -hmm. Takže, jak říkám, auta prostě v sledovací techniky to všechno naprosto to bylo vlastně v rozkladu. V technickém stavu nepoužitelným, když to tak řeknu, ty chlapy vlastně nezbyvá, než obdivovat, že vůbec dokázali jako mm -hmm. něco objasnit, protože většina z nich to prostě vzdala a šla dělat jako do korporátu nebo prostě do privátní sféry, mm -hmm. protože prostě ty investice a nic tam prostě do toho nebylo daný. Navíc tam i chyběla hlava, která by vlastně do toho ty prostředky vložila. Ano, logicky skoro, že ti do toho no skoro logicky, uh, vlastně ono se to budovalo po těch 90. ty tak. vůbec nově vlastně zákony a všechno tohle, to znamená, že ten klondajk asi logicky musel nastat. Já si myslím, že jako zákony, my máme jako pocit, možná i vy mladší teda teďka, že prostě ty bolševické zákony byly všechny prostě špatné, jednoznačně nebyly. Uh -huh. Prostě vražda za bolševika byla vždycky vražda, tam prostě se na to dělalo na, na plný tempo. Do dneška poměrně jako úspěšně fungoval stavební zákon, prostě zákony v podstatě, když se týkaly manželství, takže ty věci se postupně nějak jakoby přesunuly prostě až do dnešního období a rozhodně jako úplně špatný vlastně nebyly. Ty pracovní postupy, jak říkám, ty se taky moc neměnily, ty lidi prostě byli zkušený. Tam ta paralýza vlastně víceméně nastala v tom, že ty lidi, kteří to dělali na těch vraždách, tak byli totálně demotivovaní. Uh -huh. Vlastně oni dostávali, když to tak řeknu, podržce ze všech strán. Oni uh -huh. dostávali podržce od grázlů, který si z nich dělali legrácky, protože vlastně policejní placka prostě v 91., 2., 3. roce neznamenala nic, absolutně nic. A druhá věc je, že už prostě všichni ty grázly byli v tu dobu jako vybavení poměrně slušnou technikou. Všichni, všichni měli velice dobrý kontakty do policie, úplně mm -hmm. všichni. Mm -hmm. Takže pokud si potřeboval někoho prolustrovat, dneska se podíváš do Google, tehdy si prostě někde zašel na kafe, předal si prostě rodný číslo, nějaký jméno a do druhého dne si měl prostě za 500 nebo 1000 korun prostě to, co bylo v policejních složkách. Mm. Takže Říkám, ta demotivace tam byla prostě strašná, proto většina těch lidí odešla jako který byli profíci, protože tam neviděli žádnou perspektivu a víceméně v tom byla ta policie jako naprosto paralizovaná, Je úplně jedno, jaká to byla složka. Věc jedna je, že vraždy si myslím, že to relativně jako by přestály, uh -huh. ale třeba co se týče ekonomické kriminality a vlastně jakýchkoliv zločinů a přečinů ekonomického charakteru, ty nebyla státní zpráva, potažmo policie, schopná řešit ještě dávno po roce 2005, Možná 2010 se začala vlastně tahle záležitost dávat dohromady. Jako jo. A samozřejmě to, co policii strašně usnadňuje dneska, začalo po tom roce, dejme tomu 98 2000 usnadňovat práci, to bylo to, že prostě jsme postupně všichni přešli na mobilní komunikaci nebylo nic jednoduššího prostě, než v každém prostě operátorovi, tehdy měla prostě jako složka, nevím jaká, prostě vyčleněná svoje místnosti, svoje prostě harddisky a ty opravdu poslouchali, kdo se o čem kde baví bez ohledu na nějaký soudní rozhodnutí. Tehdy to jelo na podání ruky. To znamená, tam jako teprve začal být nějaký zřetelnější posun, kdy se ta policejní práce jako značně zkvalitnila. Říkám, uhum. já nejsem policajt, nikdy jsem nebyl, Říkám, ty lidi mi většinou byli sympatický, byli chytrý, ale prostě strašným způsobem absolutně vším svázaný. Hmm, hmm, tak oni ty žraloci vlastně té doby, ty žraloci jsou v každé, v každej době, ale ty žraloci té doby vlastně těch 90. let toho, toho období po revolučního, tak užili vlastně toho, tej, toho období. Tej nepřipravenosti, tak to bylo. Je to tak? Oni už většinou třeba dováželi výpočetní hmm. techniku od 88. roku přes hranice, ale kdo se tehdy dostal k počítači? Hmm. Jo, hmm. Takže kdo s ním navíc uměl pracovat? Hmm. Já si pamatuju nějaký rok, možná 2006, kdy jsem byl na výslechu kvůli Radovanu Krejčířovi a vlastně v Bartolomějský po celém patře neměli tiskárnu. Aha. Jo, takže já se nám čekal, jak truba hodinu na tisk, který nebyli schopni vytisknout. Takže jsem normálně zavolal šoférovi, prostě ten tam někde vyběh, za 6000 korun tam přinesl v obyčejnou tiskárnu prostě s balíkem A4. Teď jsem samozřejmě vypadal jak ten nejarogantnější idiot, ale já jsem opravdu potřeboval být už dávno někde pryč, říkám, prosím vás, tady si to vemte. A teď ale zase problém prostě další, no, co kdybyste nám tady s tím nainstaloval nějakou zavěrovanou techniku, uh -huh. budete nás přesto sledovat. Já říkám, chlapi, já už to vzdávám, prosím vás, tu tiskárnu si tady nechte, prověřte si to, hlavně to vytiskněte a teď se dostanu k tomu, že když už teda konečně tu tiskárnu jejich rozejbali, tak vlastně ona vchodila v textovém prostě editoru 602, který vlastně skončil, řeknu, mezi normálníma lidma někde v 98. roce. Hmm. Tady se hmm. bavíme někdy o roce 2006, kdy už jsme všichni jeli pod Windowsama, takže říkám, ještě v tom roce 2006, 8, 10, ta policie pořád jako byla poměrně zavostalá. Hmm. to se značně změnilo, teda hmm. musím říct jako k dobru. To bych teda řekl čistá nepřipravenost, ale jsi tady zmínil ten rok 2006 vlastně a a mě nedá se tě nezeptat, v kulárech se zmiňuje, nebo samozřejmě nějakým šumem se se nese to, že ty jsi kdysi šéfoval Radovanu Krejčířovi. <laughs> <laughs> to je blbost, jako už jsem to samozřejmě slyšel několikrát taky. My jsme byli dobrý kamarádi, xkrát ke mně prostě přišel jako proradu a uh, myslím si, že kdyby se s těma mýma radama jako řídil, tak není dneska tam, kde je. Mm -hmm. A uh, Potom, když už jsme mezi sebou, jsem tam měli nějaký v dobrým slova smyslu, jako konflikt, nějaký dohad, tak mi prostě říká, ty seš horší než můj fotr prostě, ty furt někde něco vidíš, ty mě pořád neustále někam, něco jako v uvozovkách zkoušíš manipulovat a vysvětlovat. A já jsem mu říkal, no tak mě neposlouchej, to je jednoduchý, prostě uh -huh. skončí to blbě. Uh -huh. Ale to, že jako by, jak jsem někde, já zaslech mě Radek dělal bílého koně, to je kravina. Uh -huh. Byli jsme kamarádi, xkrát si ode mě prostě chodil pučovat peníze, leta využíval víceméně moje kontakty, které já jsem měl vybudovaný prostě postupně spoustu od těch devadesátek a fungovaly až do té doby, než on to jakoby všechno částečně podělal, tak jako to tak bylo. Uhum. Ale jeli jsme si každý po svý kolej kor vlastně po tom roce někdy řeknu třeba 2002 nebo 2003, pořád jsme si došli na došli jsme si na panáka, ale určitě už jsem pochopil, že tomhle tím směrem já prostě podnikat nehodlám a nechci, protože Radek se prostě řídil prostě pořád těma devadesátkama, po mně potopa. Jemu prostě, když dal člověk do ruky záležitost, která mohla jako poměrně bez problémů uživit prostě celou firmu, rodinu prostě další roky, tak on tam viděl jenom poměrně krátkodobý efekt prostě otočit ty peníze z týdne na týden, z měsíce na měsíc, vykrát to, vyrvat to a prostě odhodit to Hlubý jak zvětšenou hračku. Prostě. Hmm. úplně zbytečně, hloupě jako, ale neříkám zase, že nedokázal by v některých směrech kreativně hmm tyhle ty konspirační teorie, vlastně, které jsme tady zmínili, tak je třeba pravda něco na tom, říkalo se Bílý kůň, spojení Václav Klaus s Petrem Kelnerem a tak dále, tak ty přeci jenom jako tím prolítáš jakoby, tím období. Ty to můžeš asi z nějakého nadhledu jako vidět. Jsou na těle těch konspiračních teoriích nějaký náznaky pravdy třeba? Já o tom se přiznám, vůbec nic nevím, prosím tě, to už je mimo mě úplně jiná politika, pamatuju si začátky teda pana Kelnera, který prostě pochází původem z Teplic. Finančně na tom nebyl extra dobře, měl dobrý nápad, pár teplických podnikatelů mu svěřili prostředky a díky tomu se roztart, jako nastartovala PPFka. Ale jako jestli tam jsou nějaké osobní vazby, je to jeho bílej kůň, to si hmm. netroufnu říct. Na druhou stranu jsem bytostně přesvědčený o tom, že Andrej Babiš je bílej kůň, teda nějakých, řeknu, složek, který tady prostě ovládali republiku za totáče, postupně se prostě z různých KGB, STB a podobně udělala a ustavila poměrně bohatá finanční klika prostě z peněz, který tady byly rozkradený, ať už před revolucí nebo po revoluci. A nějakou formou ho před sebou. Prostě tato skupina nebo několik skupin hrne a prostě prosazuje ho za každou cenu nebo ho prosadila do ceny do pozice prostě kam absolutně nepatřil. A tam si myslím bytě šikovný podnikatel, jako určitě má dobrý nápady, tak si myslím, že v tomhle tom jako případě, i kolikrát jsem na něm viděl prostě v televizi, když někde vystupoval a cupovali jste ho vy jako reportéři, že on by z toho dávno zdrhnul, ale uh -huh. nemohl prostě. Uh -huh. Takže tam ho někdo říkám instruoval a tlačil jako před sebou prostě a oddělal si tam nějakou tu pozici prostě toho takzvaného bílýho koně, ale hodně luxusního teda. Uh -huh korteč teď vlastně zmiňuješ Andreje Bobiše, tak v těch devadesátkách se prolíná, prolínají vlastně uh, to období a já si myslím, že on tam vlastně patří částečně taky uh, no, do těch devadesátek, ale když se podíváš na ten šestidylnej seriál, tak se tam nikdy ani náznakem neobjeví. Tak ten seriál je víceméně koncipovaný prostě na orlický vraždy, to nemá jako tam těch témat, kdyby fakt někdo chtěl zpracovat devadesátky, tak je to na několik desetiletí večerů typu seriálu Dallas, jo? takže. <laughs> tam se prostě jelo ve spoustě různých levelů, prostě, kdy se rozjížděla všechna možná ekonomika, všechny možné aktivity, prostě to tam fungovaly prostě skupiny, který, jako říkám, ani nedokážu v tuhle tu chvíli pojmenovat, protože my jsme vlastně byli zase partičky, řeknu, bejvalých vexláků, prostě, který opravdu vexlovali na ulici. Chlapi, který měli peníze, měli kontakty, nebyli extra chytrý, jako musím říct, ale prostě byla to taková ta zdravá prostě a zdravě myslící prostě podnikatelská generace, ale už měli nějaký věk a chtěli mít svůj klid. A měli konekse. K tomu prostě se tam objevila vlastně skupina vrstevníků, řeknu mejch, uhum. to znamená ročník narození 62-64, to jsme byli jako ty mladí elevové, všichni už jsme ve směs chodili na vysokou školu, minimálně teda střední školu a dělali jsme v podstatě cokoliv, aby jsme prostě vydělali peníze. Kšeftovali jsme prostě s čímkoliv, do té školy jsme chodili, řeknu hodně v okrajově, ale ne. ve jsme ji všichni dodělali ne. a vlastně v tom nějakým 84., 5., 6. roce jsme prostě běžně nastoupili do pracovního procesu a tam jsme si kontinuálně jeli vedle práce prostě nějaký kšeftík, nějaký, nějakou šmelinu, spíš to teda bylo v obráceně u mě, že já jsem si jel prostě ten černý obchod, a, ale tu práci jsem nešulil v žádném ne. případě, ne. jo. A do toho vlastně jsem začal stavět teda barák, protože rodina děti. Do toho jsem čeftoval s autama. Já, když to dneska prostě vemu, tak já jsem fakt v tu dobu prostě víkendy volný neměl, spal jsem prostě 5-6 hodin denně. Mm -hmm. A zvládal jsem úplně prostě všechno. Mm. Bez mobilního telefonu, <laughs> bez internetu, prostě bez ničeho. My se, my se vlastně dostáváme uh, k tvému brenímu zaměstnání a to je, pokud se nepletu, ráj. Ráj. Přesně tak. Restaurace no. a jídelny. Ono. ještě ti skočím do řeči. První jakoby před předzaměstnání bylo, prosím tě, že jsem po tátovi převzal v noci, než jsem prostě absolvoval vejšku, tak jsem začal jezdit jako s novinama. Mm -hmm. Ale já jsem ty noviny jezdil už, prosím tě, tři roky, ale jezdil jsem je za tátu. <laughs> <Jo>. <laughs> Pardon, táta byl zaměstnaný, teda na lidové demokracii a jako já jsem jezdil za něj, prostě s 12 trojkou jsem rozvážel prostě lidovku po celý Praze, letištích prostě, vlacích prostě, v, podstatě stiskárny. První vydání vyjelo v 10 večer, druhý vydání jelo prostě v jednu ve dvě ráno a ty jsi to musel rozvíst na ty prostě distribuční místa, odkud se to takhle rozprsklo po celé republice. Takže uh -huh. já to dělal za tátu už vlastně minimálně dva roky. A Potom vlastně teda už táta šel definitivně do důchodu, tak mě zaměstnali jako vysokoškoláka brigádníka. Mně se ta práce strašně líbila, protože to bylo fantastický. Jezdil jsem prostě 14 dní, prostě 5 hodin v noci. Pod těma novinama se dalo leco naložit, Nikdo nás nekontroloval. Kolikrát nás si naopak policajti, když jsme nestíhali, tak nás si vozili prostě s majákama, aby jsme vůbec 12.3 včas dovezli noviny třeba prostě na letadlo, který letělo do Košic nebo do Bratislavy. <tějí> Jo. Takže to bylo úžasný. Nicméně pak prostě jsem absolvoval vysokou školu ekonomickou a zavolali si mi na personální prostě na Melantrich tehdy, což bylo vydavatelství a řekli mi, no, pane inženýre, musíte státu prostě vrátit investici, takže jako šofér prostě dvaráce trojky to rozhodně lidi, <hý> takže musíte nastoupit někam do pracovního procesu, že uhum. No a tam teda zasedla rodinná rada, protože mě bylo úplně de facto jedno, co budu dělat. Musím uh -huh. říct, já jenom jsem chtěl vydělávat peníze, jestli budu kopat krumpáčem na stavbě, nebo šmelit s hodinkama, a nebo jezdit v noci s novinama. Prostě chtěl jsem mi nějaký čas a, a vydělávat. No a rodina rozhodla, ale prostě v hospodě a už rádla v uvozovkách jsou prachy, Uh, maminky vlastně spolužák z hotelové školy dělal generálního ředitele Ráje Praha 1. Strašně sympatický, výkony a výborný člověk, který už i v tuhletu s dobu velice dobře věděl prostě, že uh, je potřeba prostě přejít na trošku jiný úrovně řízení a ne na nějaký kamarádičkovský vazby, prostě ruka ruku mé a takže se snažil ten podnik opravdu i někam posouvat. Uh, asi jsem se mu i líbil, a vlastně tím pádem jsem nastoupil hnedka někdy na tom přelomu 84-5 na ten ráj. Mm -hmm. No, tam mě nechali dva roky vlastně mordovat na hotelu na Václaváku v tehdejším Tatranu, dneska Juliš, tam dneska je tam nějaká prodejna sportu, tuším, a hotel funguje. Jenom se tě zeptám, no. skočím ti do toho, ty jsi měl tenkrát jazyky, byl jsi připravený? Jasně. Což si myslím, že je poměrně dobrý jako point nebo dobrý bod toho, že to ty jsi se dostal vlastně v, té, v tom, v tom ráji, řekněme, ano. ty jsi se dostal až na náměstka. To no, byl jsem pověřený jako obchodně provozní náměstek v té době revoluční, mm -hmm. nicméně to tak bylo. A já díky tomu, že mám jako hudební sluch vlastně, tak asi díky tomu nemám problémy s jazykama, takže uh -huh. kromě ruštiny, teda, kterou nám rvali do hlavy samozřejmě od řeknu základní školy, tak jsem vlastně chodil na základce asi tři nebo čtyři roky na Němčinu tu jsem pak úplně vyřadil, to jako ta šla úplně mimo mě, samozřejmě muzika, muzikant, holky, kytary, Beatles, prostě Black Sabbath podobně, takže angličtina. Takže, takže Anglina, Což byl tenkrát vlastně, ty jazyky byly v té době obrovský jakoby plus? Obrovský, obrovský, strašný. Hmm. A samozřejmě ta angličtina teda, tu jsem vlastně potom z ní jako skládal takovou jako polostátní zkoušku prostě na vysoký, takže hmm. ta byla jako jasná, no a Teď jsem nastoupil na ten hotel a zjistil jsem, že mi je tam ta angličtina úplně hovnu, protože tam prostě si angličana neviděl, tam byli jenom Němčouři nebo Rakušáci, tam nikdo jiný nebyl. Takže najednou se mi začaly vracet ku podivu někde z nějakých paměťových obvodů, prostě deset let starých, ty německý fráze, německý zvyklosti a zase jsem se rozhovořil vlastně úplně bez problému německy, že jo? A co byla strašná výhoda vlastně po ekonomce po škole, která Řeknu, tři čtvrtiny předmětů byly úplně zbytečný. Tak jsme tam měli poměrně dobrý, a musím říct špičkový lektory, i poměrně přísný na obchodní právo, pracovní právo. Takže já jsem i na tom ráji byl vlastně schopný jako jeden z mála, byť jsme tam měli právní oddělení, dát dohromady smysluplnou smlouvu v angličtině nebo v němčině pro nějaký kontakt prostě se zahraniční firmou, mm -hmm. protože to právní oddělení to řešilo jenom pracovně právní vztahy, řekněme v úvozovkách socialistický obchodní vztahy, ale určitě, když přijel prostě ze zahraničí partner, který prostě potřeboval být jakousi jednoduchou čtyřstránkovou prostě smlouvu, tak to právní jako oddělení toho ráje jako v celku selhávalo. Takže, takže to rádi nechali na tebe. Takže to byla <laughs> jako moje parketa a mm. tam jsem se jako hodně taky jako vycvičil a vytrénoval. Jako a můžeš pro posluchače zmínit, to, co tenkrát jako znamenalo být náměstek? No, to znamenalo... já, jsem, já jsem jenom zaslech, no. ještě chtěl toho skáču, já jsem no. zaslech, a nevím, jestli to je pravda, že tam tenkrát dělal náměstka Jirka Paroubek. Ten byl přede mnou, on vlastně potom šel dělat tuším podnikového ředitele na Prahu 5. Aha. chvilku jsme se tam někde potkali v té době, v tý době, kdy já jsem byl teda elef, který začínal to absolventský kolečko na tom hotelu tak myslím, i když jsem šel na to podnikový ředitelství, tak on tam fakt teda šéfoval ekonomický úsek a pak šel, myslím, že na tu pětku, takže... Potkali jsme se tam asi někde, ale já ještě nebyl v té době v takovém levelu, abych jako vnímal ho, nebo on vnímal spíš jako mě, protože uh -huh. já říkám, jsem byl 26 letý, prostě 27 letý zobák s nulovou praxí. Ten už si tam ty karty tehdy rozdával jako trošku jinak, uh -huh. jako s jinýma řízkama. Uh -huh. Takže minuli jsme se tam. Uh -huh. A já říkám ráj <laughs> pro mě, jako, abych to řekl nějakým jednoduchým sloganem, tam jsem pochopil, že prostě pět a půl tisíce zaměstnanců může organizovaně krást. Takže někdyž někdo prostě vysvětloval potom, jako když jsem začal svoje provozy, svoje vlastně herny, svoje kasína, že se těžko domluví pět, sedm lidí prostě na provoze, jak mi odpomoc od, od peněz, tak říkám, mě to vůbec nevysvětlujte. Na ráji prostě organizovaně kradlo pět a půl tisíce zaměstnanců prostě na několika tisících provozech. A nikdo to nikdy nezjistil a zavřeli jenom totálního debila prostě. Mm -hmm. Takže, který udělal manko prostě, jako jo. Jinak se na to nedalo v životě přijít. Mm -hmm. Ty jsi vlastně zmínil uh, tvé provozy, A to už trošku malinko přeskakujeme. Uh, chápu teda správně, že se přes ty svoje vlastně tenkrát vytříbený jazyky, který v té době nebyly úplně, úplně, úplně standard, dostal až vlastně na ten holandský kontakt, který tě propojil vlastně uh, s tím prvním, s tím prvním, uh, s tou možností sem dotáhnout no, vlastně ty stroje. No, já nevím, jak můžu být v opírni, jak seš na tom časem. Jako, úplně v pohodě. <laughs> vlastně tím, že jsem byl jazykově vybavený, Mladýmu prostě Zobákovi hodili na krk vlastně hazard, protože z, jako na podniku se o tom nikdo s tím s nikým nechtěl bavit. A propo teda podnik v tu dobu jako Rajprá jedna provozoval dvě regulérní herny, ty byly pod, jakoby stroje od pražských chlázní a to byly fakt takový ty cvrnkací prostě uh -huh. přes ty automaty, který vlastně byly ve dvou rájeckých provozech. A to patřilo pode mě jako podprovozní oddělení. Takže se najednou začaly v 87. 8. roce objevovat různý lidičkové lidi, abych to řekl správně, který vlastně začali nabízet teda jako řeknu modernější prostě loterijní techniku. Uh -huh. Jedna vlastně skupina je do dneška vlastně podnikající vlastně Tonda Šimek, to byla jedna parta, ten vozil vlastně automaty od admirálu. Druhý vlastně Přijel můj potom letitý partner, teda Zdeněk Kočík, který vlastně zase zastupoval jakýhosi holandského starožitníka, který vlastně ty automaty chtěl dostat do Čech jenom z jednoho prostého důvodu, aby mu vydělávali koruny, za který on kupoval zase kradený starožitnosti a vyvážel je ven. Uh -huh. A pak se tady objevovaly vlastně nějaký holandský, a anglický a švédský skupiny. Vždycky to šlo přes nějaký taxikáře nebo bývalý A to kurby. bylo ještě před revolucí. To bylo všechno, prosím tě, před revolucí. Mm -hmm, protože mm -hmm. oni už cítili, že se tady jako něco děje. Že se to bude lámat možná. A, mm -hmm. Pardon. <coughs> Tehdy vlastně se povedlo přes dva nebo tři podniky zahraničního obchodu vejstu zábavní techniku prosím tě, do Čech. Mm -hmm. Jedná z nich byl Prago Koncert, druhá z nich Uh, teď bych mě zabil, nevím, jestli to byl kospol nebo něco takového, ale ty to měli jako hodně bokovou záležitost, zajímaly věci úplně jiný. A pak se tady najednou objevila jakási divná PZ, která se jmenovala mikromén v tu dobu. Uh -huh. A vlastně ten mikromén, vlastně byla firmička, kterou si založili. Různí činovníci, druhá zpráva, STB, prostě figuroval tam někdo z nějaký banky, prostě chytrý, řeknu, lidi, který už dávno tušili a věděli, jako co se odehraje, jestli v roce 88, 89, 90. Aha. ty už všichni vlastně otočili, řeknu, ten tok těch svých peněz a za který nakupovali zboží a vozili ho v obráceně ne teda z Čech do světa, ale ze světa do Čech, uh -huh. tak vlastně tahle firmička, ten mikromen, vlastně taky dostala jakousi tu pomyslnou licenci, ten gebír od tehdejších státních činovníků na to, aby tu loterijní techniku začala vlastně dovážet. A bylo to tak, že ty jsi byl tenkrát vlastně ve správný čas, na správném místě, že se dostal na ten kontakt? Měl jsem štěstí. Máš hmm. prostě naprostou pravdu, protože vlastně říkám znova, většina těch zájemců, kteří se obrátili na Ráj Praha 1, tak skončili vlastně u mě v kanceláři. Já jsem jim tak nějak vysvětloval, o co jde. A vlastně už to všechno nějak se rozeběhlo, běželo. Měli jsme tehdy na Ráji, nevím, možná někde kolem stovky prostě strojů, určitě byla jedna známá herná u Kulečníkový u Nováků. pak jsme měli prostě druhou hernu, kde je dneska prodej na knih, vlastně ta byla na Václavském náměstí v Luxoru uh -huh. a pak prostě po nějakých jako restauračních provozech. No a z Luxoru mi volá vlastně ředitelka, tuším paní Dvořáková, ani nevím, jestli ještě dneska naživu, Říká mi, pane inženýre, pane inženýre, strašný průser, prostě pojďte sem, tady je nějaký holanděn, říká, že ty automaty jsou jeho, já mu vůbec nerozumím, prostě já nevím, o co jde, musíte sem přijít, aby z toho nebyl nějaký průser. Že? Uhum, uhum. Automaty jsme měli prostě od toho kočíkového partnera, od toho pana Verágena, říkám, to je blbost, ale dobrý, říkám, prosím vás, držte ho tam, zrovna jsem měl nějakou poradu, utíkal jsem hnedka do Luxoru, tam seděl vlastně můj teda nastávající potom partner Henry Krajnen se svým bráchou s Joeem a teď říkám jako, co se tady děje a oni jako, že nic, že jako všechno v pohodě, akorát, že teda ty automaty co tam jich bylo a nevím asi tehdy 15. takže čtyři z nich oni designovali navrhli a vyráběli, takže uh -huh. od teď vznikla ta jakási dezinformace prostě, že jsou teda jejich a vyspovídali mě teda jako co se děje, tak si říkám, chlapi, mám na vás jenom půl hodiny čas, vysvětlil jsem jim to, oni říkali, my jedeme do Maďarska v Budapešti a Maďarsko začíná taky. A kdyby jsme se jako stavili cestou zpátky, dej nám nějaký kontakt, tak jsem jim dal telefon na Zdenka Kočíka, protože já jsem si říkal, to jste zase jedny tady ze stovky, který ze mě tahají prostě informace, tak jako se domluvte s Kočíkem a uvidíme, jak to dopadne. Za čtyři dny Henry přijel a vlastně měli jsme nějaký teda zase další sezení. První teda byl se Zdeňkem Kočíkem. No a když teda se mě ptala, říká, no tak kolik tady potřebuješ automatu? A já říkám, tisíc, dva. On říká, ty jsi se zbláznil, jako kam je chceš dát? A já říkám, tady je nikdo nemá prostě. A my jsme byli, před tím skočíkem jsme byli a jsme absolvovali cesty do Holandska, do Anglie, prostě u velkých firm, velkých výrobců. Ty na nás koukali, jako v hodinu jsme jim vysvětlovali, že je otevřený český trh, a pak se nás někdo z těch blbů, arrogantních, zeptal, jestli máme maso aspoň v neděli. Oni <laughs> na nás koukali, jak nacvičený v opice, jako v opravdu. A prostě. Vlastně takhle s tím tvým budoucím potenciálním partnerem vznikla firma Krikos. Krikos. Mm -hmm. Henry Krinen, Krinen Company. Mm -hmm. Ten Henry si nás vyslech a říká, ale já vám zavolám příští týden. A prostě volá a říká, dobře, pošlu prostě jako do 14 dnů tři kamiony, do každého kamionu se tehdy vešlo tuším 72 nebo 74 strojů, pošlu z Holandska s těma čtyři lidi, aniž by jsme se vůbec nějak znali, někdy viděli prostě, mm -hmm. jako mm -hmm. jo připrav na to nějakou smlouvu prostě domluvte se ať a to, to bylo tenkrát na ráji, nebo už to bylo na ráji to bylo na ráji to, byl na to ráji. bylo na ráji uh -huh. a vlastně ten Henry teda jako poslal vlastně tyhle ty stroje vlastně no a my jsme to okamžitě začali distribuovat to bylo těsně před revolucí prostě on nechápal, že ty stroje byly do druhého dne prostě všechny jako zapojený uh -huh. a začali okamžitě vydělávat peníze prostě takže on po vás žádal vlastně jenom částku za ty stroje Respekt... Ani, to? Ani to? On ty stroje dovéz prostě a <laughs> jako tehdy to bylo tak, že ten majitel těch strojů dostával někde kolem 40-50% z každé koruny, která zůstala ve stroji. Mm -hmm. uh, 10 nebo 15% si z toho bral na začátku 20. ten prago koncert nebo potom ten mikromén a zbytek vlastně zůstával tomu ráji. Uhum. Jo, nebo někomu, tehdy to byly ráje, tehdy to bylo ráj Kladno, ráj Ostrava, Rozum, pražský restaurace, prostě takže některý z těch podniků. Uh, platili se tam úplně minimální poplatky, který vlastně odváděl teda ten ráj, tuším, že to bylo asi nějakých 400 nebo 500 korun obecnímu teda tehdy národnímu výboru uhum. za měsíc. No a jako opravdu se to rozeběhlo, že tady ještě před revolucí prakticky rok už běželo několik jako tisíc strojů různý provedience od různých skupin. Něco bylo na Interhotelích, tam se prosadil Tonda Šimek, pak Casino Happy Day teda s těma admirálskýma strojema a vlastně my jsme jako na kousku prostě obsadili ty, ty rájecký hospody, ale nejenom ráje jedničku. A po revoluci jste to vlastně překlopili? Pak přišla Do revoluce, krývost. že jo. Mm -hmm. A revoluci já jsem vlastně odžil kompletně na ráji, protože my jsme tam měli neustále nějaký pohotovosti, prostě kdykoliv už teda hrozili nějaký prostě nepokoje, takže jsme prostě museli zabedňovat výkladní skříně, prostě zavírali jsme provozy a tak dál, byly tam nějaký krizový štáby, prostě toho já jsem byl jako součástí, takže já jsem prostě začátek revoluce sledoval hezky z teplíčka, prostě buď to z Luxoru, z kavárny nebo z Evropy, pak už jsme šli teda mezi lidi, nicméně ta revoluce jak přišla, tak my už jsme vlastně dávno fungovali, jako jo, takže tam jenom najednou jsme mohli začít všechno vozit v nebývalém množství a jako u nás teda byla obrovská výhoda, že prostě ten Henry Krajnen byl opravdu Chytrý chlap a řízek a řekl prostě já peníze žádný nechci. Tehdy všechny ty ostatní firmy, co tady prostě byly, tak ty chlapy, co vybrali z těch kas pro ty zahraniční prostě majitele, tak pobíhali prostě po všech možných směnárníkách, skupovali prostě valuty a vozilo se to na černo prostě do zahraničí. Mm -hmm. Nám všechny peníze zůstávaly na účtech. A vlastně i ten díl toho holandského partnera, a v momentě, kdy vlastně začala privatizace, vlastně malá, že jo, a potom, řekněme, ten vyšší level, což byla pořád malá, ale řekněme nějaká střední, tak vlastně my už jsme měli relativně dostatek nakumulovaného kapitálu vlastně z toho podílu toho holandského partnera. Potřebovali banky? Potřebovali jsme, ale zase proto cashflow nám to jako pomohlo. Jako jo. Mm -hmm. Takže tam ten start, jako i díky říkám chytrosti toho Henryho Krajnera, který už teda dneska není druhý rok mezi náma, možná třetí, tak musím říct, že nám to jako strašně pomohlo. A byla tam i obrovská důvěra, jako musím říct, že ten Henry mě bral jako svýho kluka prostě a sám kolikrát říkal, kež by prostě ten můj sparchantilej kluk prostě z toho holandského luxusu byl takový, jako seš ty. Jako no. Já jsem se dočetl, že jste vlastně měli v České a Slovenské republice se nebyl tu snad až 3,5 tisíce strojů. Bylo to tak, no, Na Slovensku jsme jich měli kolem 12 stovek vlastně, zbytek běhal po Čechách a ten největší boom byl někdy v tom roce 96-98. A uvědomoval jsi tenkrát vlastně, když jste měli takovýhle penzum těch mašin, do jakého biznisu vlastně nevědomky přišel? Ale já jsem to vůbec nějak ani neřešil. Každý prostě říkal, no to je prostě mafie, to je uhum. tohleto, tamhleto. Uh, jako zase všichni jsme strašně svázaní tím, co nám prostě vsouvá leta Hollywood, anebo prostřednictvím hollywoodských prostě produkcí vsouval Bolševi, když už prostě prošly nějaký filmy jako do Čech. V tu dobu prostě v těch devadesátkách, když se oprostím od toho, že teda i ty stroje začaly dělat, jako řeknu, nějaký bývalý, řekněme, jugoslávský kliky, tak ten biznis, uh, Holandsko, Anglie, v podstatě uh, Švédsko, Španělsko, Rakousko, to nemělo z mafí absolutně co dělat. To mm. byly prostě a jsou, ale mě ne byly, ale jsou plnohodnotný, stabilní prostě firmy, podniky, Přirovnal bych to v podstatě k tomu, co jsou dneska, řeknu, firmy na různý spywary a podobně. Uhum. Takže se zaměřili na ten loterijní herní trh, ale všechno to byli výrobci, to nebyly prostě žádní pánové ze zlatýma řetězama, opásaný prostě pásama jak che Guevara, uhum. ale to prostě fakt byly chlapy a pěkný prostě firmy a vývojový prostředí, uhum. který opravdu do toho investovali nemalý peníze a vlastně s tímhle tím jakoby produktem, ale svým výběhovým, uh -huh. oni se posunuli prostě dál na ten východ, protože uh -huh. my jsme jim v podstatě zprovoznili jejich sklady. Stroje, které by šly, řeknu, do šrotu, tak my jsme jim je zrovna vlastně reinkarnovali a vydělali jim jako poměrně slušný peníze. No. Tenkrát vlastně, když vy jste vytvořili tohleto imperium po těch devadesátkách, a vlastně jste tady vytvořili, řekněme, nový biznis, tak neklepali tady nějaký frajeři, který chtěl nějaký výpalný? Zkoušeli to, ale zase díky mýmu naturelu a tím, čím já jsem si jako prošel předtím, tak jsme s nima byli velice rychle hotoví. Já jsem člověk, který jako byl vždycky známý tím, že je od rány a než aby se za někoho schovával, tak jsem si v spoustu věcí dokázal vyřešit sám. Takže tak, jak zaklepali, tak zase z těch dveří vylítali a bylo to. Vlastně když se na tohle dostaneme, na ten, na ten prvopočátek tady toho vlastně vzniku, my jsme to tady na začátku zmiňovali, že ty policejní orgány vlastně nebyly vůbec ničeho možný, schopný. Takže lidi jste to zařizovali sami, dá se říct. Pokud chtěli podnikat a chtěli nějak fungovat, tak jste zařizovali sami. Uh, Považuješ se za žraloka těch 90. let? Uh, já si to nemyslím, byť si to spousta lidí teda myslí, ale v, jako. Já si představím jako žraloka prostě něco, co prostě všechno, co okolo něj propluje, sežere, zničí, zabije, uh, uspokojí jenom svoji krátkodobou spotřebu a prostě odplave si zase do nějaký vody dál, kde může prostě stejným způsobem pokračovat. Uh -huh. uh, asi když si mě vygooglíš nebo se na mě podíváš, tak za mnou vidíš už stabilně od řeknu 80. roku, kdy jsem začal chodit na vysokou, možná předtím. Tak za mnou je vidět jenom práce, práce, práce a práce. Neexistuje v republice ani v zahraničí člověk, ani banka, který by mohli prostě říct jako chlatná svokrat. Neexistuje. Kolikrát mi bylo hodně těžko. Xkrát, jako jsem mohl prostě pohřbít komerční banku prostě zejména teda v těch devadesátkách, nikdy jsem to neudělal. To samý se mohl pohřbít potom, když jsme se, řekněme, rozváděli v dobrým s tím holandským partnerem všechny peníze, který tady prostě za ty roky nashromáždil, byť třeba řeknu s dvou, tří spožděním s všechny peníze i s úrokama dostali do Holandska zpátky. Uh -huh, uh -huh. Takže jako žralok dobře řeknu podnikatel, já spíš podnikatel řeknu takový střední, protože do těch vyšších prostě her jsem se nikdy neetabloval a přiznám se, ani jsem nechtěl. Mm. Já jsem už prostě tím, že jsem jako začal ze vším strašně brzo, tak jsem věděl, jaký pak jsou dopady. Prostě věděl jsem, že jednou musí zaplatit účty, Uh, věděl jsem, že prostě uh, pouštět se do nějakých hrátek s lidmi, který prostě dělají politiku, že to je ještě horší, než se prostě domlouvat prostě s gangstrama. S gangstrama se vždycky domluvím, s politikama uh -huh. se nedomluvím nikdy. Uh -huh. To jsou dneska prostě lidi, kterých já si nevážím, vážit nebudu, protože uh, um, prostě politika je pro mě opravdu dneska pojem pro něco, Strašně neférového, nečistého lidi, který nedržejí slovo, prostě si jich nevážím a prostě tudíž s nimi ani nekomunikuju. Mm. Což je obrovský rozdíl teda proti devadesátkám a tisícovkám? Mm. Tam politici prostě chodili mezi lidi, chodili za podnikatelama, podnikatelé chodili za politikama, ale ne kvůli tomu, aby je upláceli. Mm. My jsme se všichni vzájemně učili a školili prostě, protože bez toho to nejde prostě. Mm. My jsme přebírali, vozili a překládali zákony z Holandska prostě, z Anglie, ze Švédska. Ty politici byli bezradní, byli bezradní lidi na ministerstvu prostě financí, hmm. protože ty zákony věděli, že nevyhovují, jsou zastaralí, nevyhovují kontrolní mechanismy. Nicméně všade už to bylo dávno vyvinutý. A nechtěli se tenkrát v té době těch žraloků, kterým jsme se tady bavili, a ty jsi to pěkně zmínil, vlastně, že to je člověk, který to jenom poseká kolem sebe, nechtěli se tyhle ty žraloci vlastně nalepit na tebe? jako zkoušeli to a zase pochopili, že s mým přístupem prostě k věci jako, jim jako, jak říkám, pšenka prostě nepokvete, že já jsem si prostě zakládal na stabilním dlouhodobým prostě biznisu a že jako krátkodobě zbohatnout jako vedle mě se možná dalo, ale prostě oni pak od toho odešli sami, protože zjistili prostě, že ten hazard je opravdu práce na ulici s každým strojem, s každou korunou, následně přemýšlet s investicem a obrovský množství v tu dobu zaměstnanců a to je prostě nebavilo. Oni se pak prostě začali orientovat na věci prostě ohledně kuponových privatizací, hmm. bankovních úvěrů, vytunelovaných prostě firem, vytunelovaných leasingových prostě tam se slítly jak vosy v prostě Takže to vážně fungovalo tenkrát, že stačilo převlíknout někoho do saka, když to řeknu trošku blbě, dát mu kufříček, hezký projekt a, a ta banka vlastně tím, že se ta ekonomika budovala a pumpovala vlastně, tak tak vlastně opravdu mu ty peníze poskytla. Ale v první řadě si v té bance musel mít výborného kamaráda, v postu řeknu minimálně ředitele prostě pobočky, ne-li teda ředitele kraje. Jakmile si tam měl kamaráda, tak se dalo lecos. Uh -huh. Protože, říkám, byly důležitý přátelské vazby, vazby ze škol prostě, vodevšat a ta důvěra tam byla obrovská. Takže samozřejmě bez tohohle toho, jako to nefungovalo, aby si vysloveně prostě vzal za kliku u dveří, jako jak ty říkáš, ve obleku s kufírkem a odešel si prostě s desítkama milionů, to je píčavina, to prostě nebylo. Musel si prostě být v nějaký partě, bratrstvu, anebo v obráceně mít prostě v té bance spolužáka, protože v tu dobu, když přišla sametová revoluce, tak samozřejmě, mý spolužáci, který byli prostě, řeknu, téměř za šaltrem s vysokou školou ekonomickou, uh -huh. tak byli prakticky z týdne na týden katapultovaný prostě do pozic, řeknu, okresních krajských ředitelů jednotlivých poboček bank a samozřejmě se to začalo celý rozjíždět a prostě my jsme spolu na té škole vyrůstali, byla stoprocentní důvěra, chodili jsme si za svědky na svatby a podobně. Aha. Takže jako tam to fungovalo a my jsme třeba, to jako nezastírám, můj spolužák byl prostě nějaký vlastatichý, který prostě šéfoval vlastně komerční banku v Teplicích a ten mi neskutečným způsobem pomohl v tom rozjezdu, ale zase říkám, všechny peníze jsem vrátil a do dneška jsem v podstatě klientem Komerční banky. Vlasta Tichý potom vlastně postupně přecházel, že vlastně sanoval dvě banky, které už byly tehdy rozkradené, takže se pokoušel dávat dohromady, pak skončil vlastně na generálním ředitelství prostě Komerční banky v Praze, ale jelikož se to všechno neudejchal, začal mít prostě nějaký svoje problémy, prostě rodinný problémy, někde si prostě začal pučovat nějaký peníze prostě a tak dál, tak vlastně dneska zmizel úplně někde v propadlišti, jako by těho strašná teda škoda. Hmm. Takže bez známostí, tak jako to bylo za totáče, kdy jsi si nebyl schopný koupit ani ledničku, ani automatickou pračku nebo bony, tak to stejný bylo prostě do nějakého 98. roku. Jo, hmm. Prostě Buď jsi byl v té partě, anebo si, byl prostě Aby mm, mm. Abychom neřešili jenom tu ekonomickou stránku no. té věci, vlastně, tak samozřejmě pro posluchače je potřeba zmínit, že taky tobě voní všechno, co voní po benzínu. <laughs> Kdy přišla ta vlastně doba na tebe? To už byl relativně zabezpečený člověk, anebo už tenkrát před těmi 90. vím, že jste šmelili nějaký auta a já, něco jste nakoupili. Já už asi jako feťáky dítě, protože když můj děda prosím do pioríra jako z plechovky benzín, tak já jsem pak s tou plechovkou běhal třeba 10 minut po dvoře a čuchal jsem vzít ty výpary jako sedmiletej kluk, jo, takže pro mě všechno, co se vrčelo, točilo, to bylo fakt už od úzkýho věku. Prostě už na tom statku jsem na tom vyrůstal. Dostal jsem prostě v 8 nebo 9 letech první motokrosovou motorku zažně prostě od dědy. Od 16 let jsem měl auto, od 15 let jsem jezdil bez řidičáku na 350 se na Gimpel na vítězný pláni prostě do školy. Jako, jako Filip Turek a to já jsem se jako toho moc nebál. Jako jo. Doma okay. jsme kradli auta prostě jak šli naši do kina. Každý čtvrtek tak buď stál doma prostě žigulik nebo Mercedes, tak už jsme s klukama naháněli holky. Takže mě ten benzín jako opravdu bavil. Uh -huh. A samozřejmě zase, abych si mohl koupit lepší auto, tak jsem si musel koupit polovrak a ten polovrak jsem si musel dát prostě dohromady. Takže jsem se naučil svářet, naučil jsem se to generálkovat, naučil jsem se to obrousit auto prostě připravit podlak, to mě naučili vlastně kluci parta bráničáků, který jsme spolu vyrůstali, jeden byl automechanik, druhý byl prostě lakírník, takže jsme vlastně vždycky dělali přes zimu tři měsíce zavření v garáži na autě jednoho, druhého, třetího, čtvrtýho, pak jsme prostě dali dohromady po mým dědovi schnilou Škodovku, po mým tátovi schnilýho taxikářského Žigula, rok dva jsem s tím jezdil, pak jsem koupil nabouranýho Mercedesa a takhle jsem se postupně prostě dostával k lepším a lepším vlastně autům. Uh -huh. A ty auta vlastně v tu dobu, když jsme potom dokázali dovíz prostě ještě před revolucí vlastně ze zahraničí, tak jsme na tom prostě měsíc, dva mákli a prostě auto jsme prodali a byl jako poměrně slušný výdělek. Uh -huh. Takže... Tohle mě jako bavilo, přemýšlel jsem chvíli, že bych se tím i živil, nebo prodejem elektroniky, prostě videí a podobně. A říkám, ten osud rozhodnul prostě o tom, že se teda pustím jako ten prvo, jakoby začátek toho většího biznisu byl ten loterijní biznis. Mm -hmm. Ale ty auta mi vlastně takhle zůstaly jako pod kůží. Uh, dneska jsem rád, že ty dílerství na auta nějaký nemám, protože. Osobně si myslím, že byť teď to vypadá, že všechno, co má čtyři kola pěkný motor se prodá samo, tak si myslím, že takový ty klasický, jak známe, prodejní místa na auta, velký showroomy a autosalony, autosalony ty už jsou odvařený a v prdeli teďka. Uh -huh druhý na Forhontě jsou prostě showroomy, auta se postupně začnou čím dál tím víc prodávat přes internet a postupně i ta branže jako kromě servisu mm. asi vymizí, takže mm -hmm. jsem i rád, že s jakou to nemusím pohřbívat, byť jsem ale teďka teda posledních pět let pohřbíval jako loterijní biznis, který mě leta živel, takže mm -hmm. ten je jako řeknu na na úbytích jako taky. Takže tady auta. Mm -hmm. Ale ty auta, ty jsi je měl rád samozřejmě. Vždycky. Ale není to přece jenom směl potom jako musel zjistit, že umíš řídit, jo? což je trošičku zase jiná to disciplina. jsem si myslel. A když si, tě to teda si myslel, člověk že vlastně výdět. do toho hodí, co jsme tady zmiňovali, tak se o tobě může dočít, že jsi i automobilový závodník. Jo, jo? Takže... To jsem si myslel, že umím řídit, protože samozřejmě prostě v roce 98, když jsem měl prostě Mercedes a šestistovku a dokázal jsem mu šlápnout na dálnici, na d na krk valit tam prostě do 280, tak jsem si říkal, to jsem řídit, že jo? <laughs> Pak jsem přijel na okruh. <laughs> Přitom se řídí <rydí> do zatáčky. <laughs> Pardon. Pak jsem přijel na okruh a tam jsem teda zjistil, že umím úplný hovno. Mm -hmm. Sice jsem vylez auta po čtyřech kolech v Brně úplně spocený, že mi tekly čůrky na zádech, vytřeštěný oči, mozoli na rukou spocený volant. Nicméně teda, když mi tam ukázali prostě kluci jako časy, tak říkali, ale seš prostě 10 vteřin jako za tím nejhorším z nejhorších. <laughs> tak jsem si říkal, šmarja pano, teď to není možný. Jak já, takovejhle pilot, který teda jezdí takhle rychle, tak jako, jak je to možné, že prostě tady neuřídím nějakou fiestu prostě a nejsem aspoň někde v polovičce. Takže mm. zase, motivace, Jasně. výzva mm -hmm. a prostě strašná dřina. Takže mm. jsem se opravdu kousnul prostě. Dva roky jsem prostě opravdu každý volný čas v zimě, v létě, hlavně v zimě, trávil prostě někde na nějakým okruhu, ať to bylo na ledě, na zasněženém okruhu a podobně. To auto jsem postupně prostě dostal, jako řeknu, hodně do ruky. A pak najednou jsme prostě začali vyhrávat závody a šlo to tak nějak úplně lehce, samo bez nějaký prostě křeče. Mm -hmm člověk se chytil, pochopil, že to je jak s ženskou, prostě ženskou když budeš krtit a takhle s ní mlátit a mlátit do ní a hluchej do tak se jí to vůbec nelíbí. To samé je to auto. Musíš všechno jemně, citlivě, postupně a pak to prostě všechno funguje. Jo. Hmm, hmm. Takže tam jsem někdy poměrně relativně pozdě, někdy vlastně 32, 33 let mi bylo, jsem začal se fakt věnovat závodění a Naštěstí se to povedlo, musím říct, že se to povedlo. Uh -huh. Ze začátku jako každý idiot jsem hledal problém v technice vůbec uh -huh. ne v sobě, že jo? Uh -huh. Takže lepší motor, lepší, já nevím, prostě auto, lepší podvozek, lepší brzdy. Ano, tyhle detaily jsou nesmírně důležitý, ale důležitý je prostě ten, kdo to ovládá. Uh -huh. Takže to je prostě alfa, jako že každý pilot i na silnici prostě dneska musí jako v první řadě zapracovat na sobě. Jako. Ono dneska je, aspoň si myslím, teda trošku problém ten, že pokud si někdo kupuje, kupuje supersport nebo nějaký hodeč nebo něco rychlejšího, tak je, tak je, vlastně možná dost často v tom období té doby toho, že jede jenom tu, ten plyn, že jo? To znamená, že jede jenom rovně, splní si jako nějaký sen, ale už ho moc nezajímá to naučit se opravdu řídit. Ale, a to může být problém potom na silnici. Jestli za mě může být nějaký doporučení, prosím vás, pro každýho. A jedno, jestli ti je 16, 15 nebo 50. Jestli si splníte svůj sen, koupíte si jakýkoliv auto na 250 koní. Okamžitě ho běžte, a vytáhněte ho, ať už na poligon, prostě tady u příbramy, prostě Gonzovi faktorovi, nebo prostě do mnohem lepšího prostředí na mostecký vlastně poligon. Tam aspoň pochopíte, jak fungují podvozkové skupiny, elektronické asistenční systémy, kde jsou vůbec vaše limity, jak fungují uh -huh. gumy, uh -huh. jak se přenáší váha prostě mezi nápravama. Až to absolvujete a zvládnete, tak potom vřele doporučuji jet prostě do Rakouska na driftování do Lungau, Kaž teďka zrovna je sezóna leden, únor, je tam spousta českých prostě klubů a různých nadšenců, který to tam organizujou a úplně největší nervána potom je prostě si zaplatit kurz nahoře na polárním kruhu Faréplongu, uh -huh. kde je trošku komplikovanější, jakoby doprava, ale půjčit si tam auto, instruktory a tam je to zase úplně jiný level, kde člověk prostě na tom ledě, když se naučí jezdit, proto ty piloti prostě ze severu mají prostě dar od pána Boha, že umějí prostě řídit výborně cokoliv prostě, co má jenom čtyři kola, ať je to F1 nebo relíjový auto. Takže tohle, když člověk absolvuje, tak pak ho nemůže překvapit nic na silnici. Nejhorší je opravdu to, já říkám, nechci nikoho moralizovat, ale ty reflexy, prostě momenty, kdy cítí člověk prostě to auto ne prostě rukama, ale očima. Auto primárně musíš cítit zadkem. Mm -hmm. Jakmile nemáš vyvinutý tady, jak já tomu říkám, ten prdelní nerv, tak seš půl mrtvej prostě, protože bez toho zadku prostě to auto necítíš, neřídíš a nevíš. Tam, kde mm -hmm. fakt půlka informací jde prostě přes ten zadkový prostě nerv. A dneska ti dělá větší radost, protože určitě máš aut, k tomu se dostaneme, ale uh, dělá ti Větší radost třeba pokořit nějakou maximálku, anebo jet na ten poligon a jet do těch zatáček a dát si tam ten drift, te, uh. aby ti ten to uježilo. Určitě čas na okruhu. Uh -huh. Jo, jako maximálka je fajn, ale jako víme sami, jak to je. Je to jenom otázka, jak dlouho máš tu rovinku před sebou a prostě tam to podržet a pak to prostě nechat jako odjet. Takže jako zase na druhou stranu třeba to, co udělali paséři, to se mi strašně líbí. Já se tě na to jo. vlastně chtěl zeptat, <laughs> jo, protože jsi jako jeden z dvou Čechů, pokud se nepletu, kdo toho Bugatti Veyrona máte. Jasný. A co ty si o tom myslíš, protože on je teďka hrozně propíraný vlastně v tom Německu. sávis, to na to máš, závist, lidská blbost máš prostě dneska prostě taková ta rádoby, chytrost prostě nějakých dobroserů, který prostě rozumějí všemu a vidějí do všeho. Za mě to, co prostě si splnil prostě pan Pasér, jakoby starší nebo ne mladší ve finále než já a to, jak to prostě kluci mladí radím prostě s tou partou jako filmařů zdokumentovali, to je neskutečný počin jako a jako nikoho nevohrozili, to, co se mele neublížili. Za mě kdo neřídil to auto, tak ani neví, jak je to komfortní a luxusní. Prostě mm -hmm. jako Radim ani nemusel mít prostě ani helmu, ani kombinézu. Ten tam mohl jet jenom v tričku a v sandále, když to Já teda řeknu. musím potvrdit, že jsem měl vlastně od kamaráda půjčenou M4 Competition Sport, jestli mm -hmm. se nepletu. A tam je ek extrémně jako zvláštní, že ty jedeš 250 a můžeš to jako opravdu šoférovat jednou rukou. Jo. Opravdu to, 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 je. mě, to mě opravdu, to mě taky překvapilo. Tak Takže to tím je. můžu dát zapravdu tady v tom. Každý to auto má nějaký svý limity a o to horší to potom je vlastně, když se najednou podíváš na tachometr a zjistíš, že jedeš 320, ale řídíš jednou rukou a seš úplně v pohodě. To hmm. auto si to tam dá samo. U Veyrona je to třeba tak a musím říct, že když jedu přes 340, tak už to auto musím začít víc hlídat. Mm -hmm. Ale třeba Mercedes McLaren 722, prostě nádherný auto, prostě 640 konový to je prostě takový hajzel, který už prostě od 160 vyžaduje kompletně tvoje veškeré řidičské schopnosti. Mm -hmm. Protože reaguje na každou prostě vyjetou kolej, na každý den snutí prostě furt má tendence někam prostě utíkat a dát něco to prostě? Ne, vůbec. Mm -hmm. To znamená, jako SLRko prostě taky má maximálku, tuším, někde 330, možná 340. Tam teda, jako bych si to sakra, rozmyslel jako dobře do kopuse na 300, ale prostě dál už to auto za fousy netáhám, protože se v něm necítím prostě bezpečně. Mm -hmm. no, mm -hmm. Když to u toho Bugaty, tam opravdu ta fabrika, firma celý tým lidí odvedli neskutečnou práci, neskutečnou, to auto si jede úplně v jiném levelu. To, že vždycky udělá nějaký výkřik, nějaký Kénixek prostě, nebo já nevím, Hennessy, nebo kdo dělá nějaký tyhle rychlé auta v Americe, to je všechno prostě o ničem. Mm. Jo, ty auta tomu nesahají ani prostě pokotníky. Mm -hmm. Bugaty je zase takový řeknu, nevohrabaný na okruhu, mm. ale prostě pro běžné ježdění, to je prostě super rychlý, super výkonný GT, -čko, který tě ale rozhodně nezabije. Prostě to mm. ti nejde po krku. Mm. Takže znova za mě paseři klobouk dolů. Minimálně se mluví teda zase o Čechách v nějaký lepší souvislosti než s Andrejem Babišem a, a vykradenýma evropskýma fondama. <laughs> Takže jako si myslím, že jako chlapi tleskám jako a oni to vědí. Jak vlastně ty jsi dostal do, spo, do ne spolupráce, ale do přátelství s Filipem Turkem, který jsme ho tady zmiňovali <laughs> už. <laughs> s Filipem to byla strašná prča jako prosím tě, protože... Uh, začal nějak rok 2008-2009. Ten začal, jako víme, neslavně, prostě, kdy teda explodovali veškerý světový trhy prostě na všechno. Uh, rozebírat to nechci, ale prostě vypukla šílená krize prostě po celém světě. A samozřejmě vždycky to odserou víceméně zbytný věci, což znamená sportovní, supersportovní auta, lodě, chaty, chalupy. Já v tu dobu jsem měl naštěstí, ale to jsem vůbec netušil, že nějaká krize přijde. Ale už jsem měl poměrně stabilizovanou firmu, nějaký peníze jsem měl vydělaný a vlastně jako uh, už jsem měl v garáži MC12 Maserati a to byla investice, jako kde mě všichni říkali, ty jsi se zbláznil, já jsem to ani jako investici nebral. Já to bral čistě jako srdeční záležitost, že jsem si to auto chtěl koupit, líbilo se mi to, a prostě do roku, možná 2015, jsem vypadal jako úplný idiot. Prostě. Nicméně to samé bylo prostě s druhým autem, který se vlastně pořizoval kem C12, a to byl Jaguar vlastně sbírkové e, jako opravdu. Rarita a to byla XJ220. Nebavím se, předtím, tím jsem měl ještě, před MC12 jsem měl Murcielago a tak, ale to jsem furt bral jako spotřební auta. Mm -hmm. Nicméně ta 220 už od doby, kdy ji tady někdy vystavovali v 98. nebo kdy v pařížském nějakým krámě, pak ji měl Tonda charous, tak to auto mě strašně jakoby utkvělo v hlavě, strašně mě zajímalo, opravdu se mi líbilo. A jeli jsme hory. Autosalon Singen, vyhlášená tehdy záležitost, tak jsem viděl prostě v Finzerátech tehdy v automotorsportu, prostě, že tam mají jako dvě 220 na prodej. Takže jsem tam dojel, auto jsem viděl, strašně se mi líbilo, vrátil jsem se do Čech a začal jsem už tehdy na takových začínajících automobilových fórech se vůbec pídit potom, jestli je v Čechách nějaký Jaguar klub nebo něco takového. Takže jsem našel Jaguar klub, tam jsem našel nějakýho Filipa Turka, tam byl nějaký Čet prostě, protože ještě k té 220, abych se vrátil, ona měla v tu dobu na je to jenom 840 km. A auto říkám, byl myslím, že 98. rok výroby a e, vlastně rok 2009 nebo 2008, tak jsem si říkal, to je divný, přeci přes mm -hmm, 10 let starý mm -hmm. auto nemůže mít takhle málo na je Historie kautu nebyla moc známá, dneska už prostě někde se vozvej, zavoláš do fabriky, že ti, ti od auta všechno. Rok 2008-2009 byla doba kamená, tam prostě nevěděl nikdo nic a hmm. byl si rád, když mělo auto voraženou servisku. Hmm. Takže jsem prostě na tom fóru se přihlásil a napsal jsem, pánové, chtěl bych prostě tady někoho, jestli nemáte zkušenost, prostě Jaguar xj 220 za pět minut se mi tam ozvalo, no ty vole, ty krávo, vole, to kecáš, to není možný, prostě 220 jako Jaguar, to si tady někdo znáš, děláte kašpary, jako tak se zase odlažte a běžte pryč, jako jo. <laughs> tak jsem to potvrdil, dal jsem tam mobil, no a v tu chvíli jsem byl v kontaktu s Filipem. Filipovi, já nevím, kolik mu mohlo být, 22 asi nebo kolik, tak mu říkám, prosím tě, chci to koupit, pozející tam proto jedu a Filip, já jedu prostě pane inženýre s váma, to jsme si ještě vykali. No a prostě ve, ve tři ráno přijel do Všenor prostě týpek, který vypadal jak Dolph Lundgren za <laughs> se zůstal koukat. Říkal jsem si, Maria pano, kde já jsem zase nafasoval takovýhle mladý ucho, co to zase bude za debila, co si s ním budu těch pět hodin prostě v tom autě, prostě tou cestou do toho Singenu vykládat. Já jsem zůstal zírat, jako protože Filip je prostě už byl ve 22 letech natolik vyhraněná, chytrá, sečtělá, já nevím, já mu nechci jako pochlebovat a líst do zadku, ale prostě ve všech směrech mě naprosto, prostě úplně vohromil uh -huh. svým obrovským rozsahem znalostí, vědomostí, empatí, prostě vyjadřovacíma schopnostma. Samozřejmě názorově jsme na tom úplně stejně. Takže jako my jsme byli za pět hodin, mě připadalo jak za hodinu prostě <laughs> v Singenu, tam jsme si prohlídli auto, rovnou přijela odtahovka, auto teda odvezli, takže dá se říct, že vlastně 220 bylo naše první dítě. Mm -hmm. Pak Filip třeba přebírat Bugatti Veyron, Rolls Royce, Mansory, prostě od té doby už jsme skoro no to jako se, se Na se říká důvěra jako. najednou tam vzniklo přátelství, <laughs> který neustále jako trvá a a doufám, že trvat ještě nějaký pátek bude, jako no. Mm. Takže takhle, jako jsme se poznali s Filipem Turkem, mm. no. Zmínil vyhraněná osoba, to si myslím, že, že je přesně jako to správný přidonání, jako. Ale ono to té dnešní doby to asi patří, <laughs> jako jo, protože já se potkávám s lidma, kteří buď jsou hloupí, nebo jsou to pokryci. Já jak říkám, já jim říkám prostě Tesco produkt zabalený v celofánu, ty lidi hmm, hmm. nevoněj, nesmrděj, nejsou ani masný, ani slaný. Tam bychom se možná mohli dostat na ty politiky. Když, to je, si, jo dobrý, si tak toho. pardon. Hmm. No. <laughs> já trošku možná odbočím zase z toho benzínu, z, toho, z té vůně benzínu, Jasný. vlastně odbočím malinko na tu rovinu tady podnikatelský. A mě tam zajímá, teď se vlastně dostáváme do toho bodu, teď je ta doma doba jiná. Je to dynamický, je to plný startupů, plný vlastně onlineu a těch všech těch věcí. Jak ty to vlastně dneska vnímáš? Přímě, já jako to takový těžký na to odpovědět, ale já tomu a priori nevěřím. Uh -huh. Protože jako za tomu nerozumím, za B se ani nepodílím na vývoji těch věcí, kdybych je nějak prostě vyvíjel, tak aspoň možná budu o tom nějak přesvědčený. A třetí věc je, že vlastně mám okolo sebe minimálně čtyři známí, který nainvestovali do řekněme nějakých startupů nebo prostě nějakých softwarových prostředí, nemalý peníze, poměrně hodně práce a byli na tom šredně bytí. Mm -hmm. Takže to, že se to někomu povede, to, že na tom někdo vydělá peníze, prostě to je bez diskuze. Uh -huh. Na druhou stranu, bohužel to bude vydlážděný prostě většinou neštěstí, prostě si myslím uh -huh. já, od lidí, který v dobrý víře prostě do toho ty prostředky vloží aniž by o tom měli jakoukoliv znalost, ať už jim to někdo doporučí, nebo si to budou myslet, že to je v pořádku, nebo jim to doporučují, řeknou jejich vnuci, děti, mm -hmm. někdo, ale myslím si, že většina z nich prostě spláče nad vejdělkem. Mm. To, je, to je můj názor, ale mm. říkám, nechci být ani škarohlít, ani nechci být prostě zapšklej starý dědek, prostě já to nechápu a částečně z toho cítím vždycky takový jako typy pyramidových her nebo nějakých letadel, to mm -hmm. znamená, ty, co tam prostě to vytvořej to prostředí, vymyslej tam něco na začátku, daj tomu takový ty vomáčky, polívky, tokeny prostě, já nevím, žetony, bitcoiny prostě, Eritrea, nevím prostě co všechno, tak ty si tam na tom potom vygenerujou jako slušný peníze a ty ostatní, který se s nima chtějí potom svíst, tak se obávám toho, že to zase jako jedna velká bublina splaskne. Mm. To je věc jedna. Mm -hmm. Jako z pohledu mýho, kdybych já investoval svoje prostředky. Věc druhá, která je a ta se definitivně děje a myslím si, že z toho mají zamotanou obrovským způsobem hlavu dneska velký prostě korporace jako typu Google, Apple prostě a podobně. Dneska už v podstatě to internetové prostředí začíná být pod dozorem všemožných velkých bratrů, různých robotů, kontrolních mechanismů, nevím, jak to všechno nazvat. Uhum, uhum. To znamená, ten internet už začíná být stejně prostě skosnatelný a zaprděný, prostě jako jsou veškerý zákony, státní a jiný zprávy. Uhum. Nad tím vím, protože mě oslovili v nedávné době úplně náhodou tři skupiny mimo. Vzniká jakýsi metaprostředí. Mm, jasně. Ta prostředí prostě reaguje na ten internet a prostě vzniká tam, já to nemůžu nazvat šedou zónou, a, a ani nějakou zónou, prostě vzniká a přesouvá se tam něco prostě, který se naplňuje prostě těma, který jsou spokojený, mm. teda pardon, nespokojený. Mm -hmm. S tím vlastně vývojem toho internetového prostředí, s těma dopadama toho internetového prostředí, řekněme i s tou řeknu super nějakou kontrolou prostě, ať už to jsou státy nebo tyhle ty nadnárodní společnosti. Takže tam vidím, že jednoznačně nad internetem začíná něco vznikat, co uh -huh. jednoznačně budoucnost má. A komu se to povede prostě kontrolovat, ovládat nebo jak se to tam poskládá, tu v tuhle tu chvíli podle mě nevědí ani ty, který to jako se pokoušejí spolu vytvářet. Uh -huh. To, že to tak bude, to definitivně prostě tak bude. A jak to s tím dopadne, to jako nejsem vizionář. Mm. Sleduju to, vidím to, už vidím, že se to fakt bojejí prostě i tyhle ty velký známý firmy. Ale jako, abych do toho investoval, na to se dostatečně sofistikovaný a chytrý, abych řekl pravdu, nevidím. Mm -hmm. Beru to z mého pohledu, peníze do toho nějaký můžu dát, ale bude to úplně stejné, jako když půjdu do kasína a budu sázet červenou, černou. Mm. Buď to prostě vyhraju nebo prohrajou. Když pomineme vlastně tyhle online projekty a tyhle věci, které jsme teďka zmiňovali, tak určitě se stane dost často, že za tebou chodí mladí lidi nebo lidi vůbec, aby si nějakou kačku poskytnul nebo aby se stal investovat. Dneska se to tak poměrně dost moderně nazývá Angel Investor a ty jsi teda uzavřel tu stránku toho online. Je i potom nějaká stránka, kam ty rád investuješ nebo, nebo se spolu podílíš na nějakých projektech? Vůbec to nenělám. Hmm. Protože já jsem, říkám, možná v tomhle staromilec, pak říkám, mám okolo sebe spoustu až rodinných neštěstí od někoho, kdo to udělal. Hmm. Moje priority jsou v tu chvíli úplně jiný. Prostě uh, jedna priorita je prostě zelená energetika, kde mám díky bohu prostě nemalou část prostředků vloženou prostě do solárních elektráren, který zcela nesmyslně a nelogicky prostě byly zdémonizovaný prostě uh, ať už uh, minulou vládou nebo současným prezidentem Zemanem, tak jednoznačně prostě ta solární energetika prostě tady bude muset projít poměrně velkým bůmem. Uh -huh. Na to se připravuju, na tom chci být prostě, řeknu, spolupodílníkem uh -huh. a ta vize jednoznačně je rozšířit ty výrobní kapacity, který dneska prostě ovládám jako s mým kolegou minimálně o 100, možná 200%, protože na to máme všechno v tuhle tu chvíli připravené. Jenom čekáme na nějaké pobítky, které zatím prostě díky nový vládě nejsou a samozřejmě si tam teďka uh, přihřívá polívčičku prostě spousta, řeknu, velkých českých energetických gigantů, který se tam nějak budou zase snažit prostě rozdělit si a přerozdělit si ty dotace mezi sebe. Nicméně pevně doufám, že se nám s tím aspoň trochu povede prostě svíst, takže tohle já vidím pro sebe jako gro uh, svého dalšího budoucího prostě jako vývoje nebo někam posunu prostě přes tu solární energetiku uhum. a navíc jsou to věci, které umíme už prostě někdy od roku 2008-2009, takže to není rozhodnutí zleknutí. Uhum, jasně. My jsme se vlastně před natáčením tady bavili o poměrně uh, takové důležité věci, která teďka aktuálně se děje v Čechách. Zvyšuje se bydlení, uh, je tam větší úroková sazba, roste inflace a do toho mě přijde, aspoň můj osobní názor je takový, že uh, ta mladá generace kolem to, třeba toho 30. věku let, takže je vtažená do takového jako kolečka, že má strach a že musí teď, že jim něco utíká, že musí do něčeho investovat, ať jsou to investiční kanály, nebo je to to bydlení. Co si o tom myslíš? Není to tak, jak, jak se to dneska říká, takový FOMO vlastně trošičku? Já mám teda jako pocit, že mladá generace, to se teďka nechci dotknout tebe, ale že sere úplně na všechno a jim všechno úplně uprdele, hmm. protože spolehají na prarodiče, na rodiče, na jima vydělaný prostředky, na jima vytvořený prostředí a kromě výjimek, opravdu výjimek, jako vidím dneska prostě úplně běžně, že se nestydějí prostě v 28-letý, 30-letý děti uh -huh. v uvozovkách parchanti uh -huh. mít nedodělanou v tomhletom věku vysokou školu nebo jakoukoliv školu. Uh -huh vůbec se stýl, jako nestyděj prostě parazitovat na těch rodičích bydlet v bytech od nich. Hmm. Nechávat si tam ještě platit uklízečky, nechávat si od mámy prát a vařit. Hmm. To znamená, já nevidím jako extra, jako velký tlak jako na to, prostě, že by jako se třicátníci někam chtěli nějak zásadně posouvat. To, že vedou potom jako chytrý keci prostě o internetových obchodech a já nevím, jakých prostě v obchodech hmm. někde u kafe, u piva, u panáka prostě s kamarádama, aby nevypadali jako úplný kokoti, který jsou prostě líní a vandrácký ole. Tak jako to je věc druhá. To jako v hospodě si to vždycky poslechneš hodně. Hmm. Ale dnešní mladá generace definitivně prostě ve 30 letech věku z větší části není ani vůbec připravená přijmout odpovědnost za svůj život. Mm, mm. Oni se ani nerozhodují, jako proč tak to rozhodnou rodiče. Nechtějí se ženit. Nechtějí mít děti. Prostě nechtějí odpovídat ani sami za sebe. Mm, mm. Říkám, jsou výjimky, ale pak už teda se sakra musíš o to svoje jakoby živobytí začít hmm. starat někdy prostě v 17, v 18, v 19. To, že chodíš na vysokou, neznamená, že nemůžeš chodit do práce. Potřebuješ praxi, prostě skončíš školu. Stá škola dneska, já vidím tak, že to soukromí školství ve většině případů zase je tak zdegradovaný prostě proti tomu bejvalýmu státnímu, kde byly jasně daný filtry. Neudělal hmm. si prostě jeden zápočet v termínu jednu prostě zkoušku v termínu out prostě výroby hmm, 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 prostě. Jasně. Dneska, jestli máš peníze, rodiče mají peníze, no tak prostě můžeš mít dodělaný druhý semestr vysoké školy ekonomické v 29 letech. to je strašný, jako tohle. Tohle si myslím, no. že u té generace je o nějaké osobní samozřejmě nezodpovědnosti. A tím, jak jsi to vlastně zmínil, to, že je tam nějaký podhoubí těch rodičů nebo té rodiny, skoro bych i trošku řekl, Nechci se navážet do těch lidí, vlastně, který to pak vytváří těm dětem kolem toho 30. věku. Mm. Ale když je v tom nechají, já jsem třeba odešel v 19. Dům. Když jsem odešel no. v 19. z domu a vlastně je to ve finále nejlepší škola života. Jo? Nejlepší, co jsme mohli udělat. Mm. Mm. A pokud to takhle ty lidi nedělají, no, tak tam je ta nezodpovědnost, že se vlastně jenom to oddalují. Ob... To je ta opičí láska, prostě jako těch rodičů neustále dětem cokoliv umetat a ušlapávat a prostě dneska už je to jednoznačně vidět, to nefunguje. Mm. Přesně to, co si udělal ty, myslím si, že tě teda zrovna rodiče v 19 nevyhodili, ale prostě sám si pochopil, protože zdravě přemýšlíš a prostě nejseš už zdeformovaný hmm. prostě těma rodinnýma podmínkama a tím full servisem, hmm. tak si pochopil, že si musí šít po svým hmm. a to je správně. Ale bohužel prostě většina řeknutýhletý zlatý mládeže, prostě, kterou já potkávám, a to nejsou žádní chudáci, mm, protože těm mm. rodiče prostě korumpují úplně neuvěřitelným způsobem. Mm. Takže to jsou tak neplnohodnotní lidi, prostě, který jako jedině, co dokážou je čekat, až ty jejich rodiče nebo prarodiče umřou, jestli jim něco mm. odkážou. No, to je samozřejmě smutný. To znamená, tahle generace, jako říkám, nevyprodukuje nic. Mm. Jo. Mm. Ale jak znovu říkám, jsou tam světlý výjimky, jako sešty, spoustu i těchto těch lidí zase na druhou stranu znám, vážím si jich, vidím, že dřou, makaj prostě a dělaj. Takže znova, abych se vrátil jakoby na začátek jako celý té věci, v tuhle tu chvíli prostě samozřejmě, jestli chtěl někdo si řešit vlastní bydlení, stavět vlastní bydlení, a chtěl by to začít řešit v tuto chvíli teďka, tak je to podle mě ta nejhorší možná doba. Mm -hmm. prostě, jestli, jste, jestli jsi to nevyřešil před třema čtyřma rokama, tak teď řeknu teď to v žádném případě neřeš. Mm -hmm. Protože teď je to všechno prostě v takovém nějakým obrovským skrumážovým řízení, kdy nikdo neví, jako, co z toho vyleze a zavazovat se do nějakých hypoték, investic a podobně, vůbec bych to v tuto chvíli prostě nedělal. Radši hmm. bych zase zůstal trošku v tom nájmu, možná nemám pravdu, ale zůstal bych radši v nájmu a fakt čekal, až se tohle přežene, protože momentálně koupit prostě 100 metrový byt řeknu za 20 milionů korun a nebo v něm zůstat bejt prostě za 18-20 tisíc měsíčně, to vidíš sám, jaká hmm. je tam obrovská jasne, disproporce. Jasne. Hmm. Oni ty nájmy porostou nějak nahoru. Ale oni nebudou mít kdo platit. Mm. Takže já myslím, že tady někde se to zase lehce bude muset potkat. Co řeknu, druhou věc, a vždycky jsem to říkal, byt je strašně nadhodnocená a nadceněná věc, kde vlastně člověk ani nedomýšlí vlastně konce. Já už jsem je několikrát zažil a umím si je domyslet. Mm -hmm. Já jestli fakt něco doporučím, tak je koupit si kdekoliv jakýkoliv pozemek. Pro domek, pro všechno a prostě na ten se i zadlužit, nechat ho tam prostě ležet a postupem času prostě si tam začít jako chystat bydlení, i tam měl bydlet v mobilhajmu v Maringoce. Mm. Ono to taky není špatný mm -hmm. prostě. Protože jako dneska všichni kupujete byty, toužíte po bytech. Já jsem zažil v Americe v pronájmu. Jak vypadá takovýhle bydlení a SVČ po 25 letech starým baráku, mm. který má prostě 45 pater. Ten barák se začne celý srát, protože ta životnost je tam prostě těch komponentů 16, 18, 22 20, 20 let. Mm. A to je potom neštěstí jako blázen, protože mm. tam najednou ty musíš prostě do toho fondu těch oprav, který mezi tím zjistí, že ho někdo rozkrát, nebo zmizel teda v té Americe konkrétně v roce 2008-2009 v nějakých fondech, který někdo prostě vytuneloval, uhum. tak najednou ty lidi teďka musí znova prostě na ten byt, který má hodnotu, řeknu, někde třeba 800 tisíc dolarů. Tak musí vložit do těch opravdu toho společného třeba 180-200 tisíc Takže dolarů. Takže ten konec vlastně nepřichází. No, jasně, že ne. <laughs> mm -hmm. Kdežto, když máš svůj barák, prostě svůj domek, no tak ať mi to spadne na hlavu. Já tady mm -hmm. nějak dožiju, dožiješ tam velice kvalitně, si myslím. Mm -hmm. Ale prostě na nějakým věžáků, který prostě, když mu fakt nedáš ten servis, tak tam jim prostě zahrká a pak tečou hovna odzoráš dolů, prostě, tak je to jako opravdu tristní. Já bych možná ještě k tomu zmínil, že ta vlastně mladá generace, my chceme všechno hned, to je jako první věc. My chceme všechno hned, to znamená ty byty nakupovat a tak dále a moc ten člověk si nepočítá do budoucna, moc nad tím nepřemýšlí, což je asi, asi jedna věc. Je to taková pohodlnost vlastně a lidi vůbec nechtějí přemýšlet, do čeho investovat. Chtějí ideálně od někoho fundovaného poradit, poradit a tím to jako končí. Jo. Já vždycky jsem to říkal mezi mýma a jsem říkal jednu věc, co mě fascinuje, to je to, že Češi si myslím, že jsou velmi pracovitý, hodně vlastně makají, hodně makají, hodně makají, ale málo, skoro vůbec nepřemýšlej, do čeho ty peníze potom nalejou. Za mě, ale ty říkáš mladá generace, stará generace. A když jsem byl mladý, tak jsem byl na tom úplně stejně. Já jsem chtěl prostě káru, hezkou holku, odjet na dovolenou, prostě dojít si každý pátek, prostě sobotu, aniž bych prostě cítil nějaký průvan v peněžence, prostě tak si dojít na panáka, bavit se a fungovat. Tam se nezměnilo Ondro absolutně nic. Mm. Jo. A jediný prostě, co se změnilo, že. Říkám, teď budu koukat na tebe, ale neber to osobně. Vy nejste neochotný dělat prostě 20 let v kuze 15-16 hodin denně, prostě včetně víkendu. Hmm. Prostě to tak je. Já to říkám prostě mým jako dětem, říkám to i mým blízkým kamarádům. Říkám prostě, co nemáš prostě do 40 jako by si neměl. Hmm. A do 40 máš spoustu sil, spoustu času a prostě... Říkám znova, já jsem prostě chodil na Vysokou, jezdil jsem v noci s novinama, k tomu jsem šmelil a jsem tam jsem šel ještě třeba dělat na stavbu, nebo už jsem dělal na stavbě mýho, mýho baráku. Kdo to oprávněně jako mě může kritizovat, odnesl, jsou moje děcka z prvního vztahu, mm. protože ty mě jako tátu prakticky neviděli. Mm -hmm. Na druhou stranu měli pokryto hodně ze svých vlastně, řeknu, potřeb, ale prostě tak to bylo. Ten táta prostě, jako jakmile se začnou ztrácet tyhle ty staletí v podstatě, nebo tisíciletí letí dávaný vazby, to znamená otec, živitel a matka prostě vychovatelka, pečovatelka, tak to je dneska všema různýma způsobama potíraný a samozřejmě pak se stává i z velké části dysfunkční vůbec celá ta společnost, no, mm, no těch mm. prvků tam prolíná moc, to už jsme úplně někde jinde než v Já ti do toho skočím a musím teda s tebou v tomhle tomu souhlasit a to z toho důvodu, že ta doba, jak je dynamická vlastně a vytváří... Uh, Vlastně lidi, kteří se dokážou živit, ať jsou to youtubeři a tak dále, internetem, tak to pro tu mladší generaci, dneska třeba 15 letých dětí, tak to vlastně potom vytváří takový ten pseudodojem nebo dojem toho, že to je všechno jednoduchý a že vlastně nepotřebuješ nic a není zatím žádná moc práce. Ještě bych k tomu jenom dodal to, že my s kolegama taky podnikáme a, a vlastně si zaučujeme třeba lidi, kteří pracují s náma a vydělají si slušný peníze na ty poměry. Já, když jsem mě bylo, bylo nějakých 20 let, tak jsem si vydělával 19 tisíc rubí a byl jsem spokojený. On se nad tím nepřemýšlel. A, a dneska vlastně my jsme se třeba dostali do bodu, kdy zaučujeme člověka, zpravidla to trvá třeba půl roku, než se to naučí, a pak uh, pak to funguje. Vydělá si super peníze. A teď se nám stalo, nebo už rok zpátky se nám stalo, že za mnou přišel ten člověk a říká mi, a bylo mu 20, jako mě tehda. A, a říká mi, hele, já jako, to dělat nechci. Je. A tak jsem mu říkal, jo, tak já děkuji ti za upřímnost, za, jako za, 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 nějakým způsobem toho, že mi to řekneš, jak to je. Ale řekni mi, proč. A on mi říká, je to moc práce. A tady nebudu 10 hodin denně, jako vystát. A, jo, takže... Dobře, no tak to už je člověk, který se odstřelil sám, jo. Hmm. Jinak já se, můj názor, co se týče různých instagramových, prosím tě, influencerů, youtuberů a podobně, e, zase si řeknu, 90% z těch lidí na těch sítích lže hmm. v tom, nejenom to, co ti nabízí, hmm. ale lžou v tom, prosím tě, jaký mají z toho výnosy. Hmm. Takže to jsou prostě věci, že řeknu s prominutím, kde já ta kurva dneska prostě nabízí, kde jaký prostě zázračný prostředky počínaje na to na kozy a na vlasy a podobně, s tím, že má prostě 40, 50, 60 tisíc sledujících a tváří se, jako že jí tohle živí. Přitom jí živí někde něco úplně jiného, protože ji vidíš, že jeden týden v Dubaji, druhý týden v Marbele a třetí já nevím kde. A tohle samý je prostě s chlapama, s klukama. Který se tváří zase taky jako hrozní youtubeři, ale oni jsou stejní jak ty holky. Hmm. Také vidí, že jsou zase jeden týden focený v Dubaji, někde zase marbela, někde kde, akorát, že prostě jedna je s z heterosexuálem z, je a druhá je s homosexuálem. <laughs> Takže tamto jsou takové pohádky a zkazky, který prostě jako si poslechnou, ale neberuje je vážně. Hmm. Pak jsou tady lidi jako Sešty, prostě a. J, skupinka, který tu práci fakt děláte, jak máte a prostě tyhle ty vám nesahají ani pokotníky, jenom mám víceméně, jakoby, kurvěj prostě to prostředí, prostě, že ho svým způsobem degradujou. Degradujou i náhled na to, když prostě někomu řekne, že seš youtuber. Nicméně prostě bych se tím vůbec nezabýval hmm. a prostě ta práce je vidět uh, a je potřeba prostě jenom ten level prostě udržovat nebo zvyšovat. Hmm. Já když třeba vidím ani nemůžu říct, jestli je to youtuber, nebo kdo to je, nebo moderátor, třeba Míru Ejdu prostě, mm -hmm. jak dělá věci okolo aut a přitom by tě to vůbec nenapadlo, že to je prostě možný dělat, tak je vidět, že tady ten prostor na tohle to všechno jako jednoznačně je, můžeš se prosadit, musíš si to oddělat a musíš si držet nějakou linii prostě nápadu. Mm -hmm. Ale tak. kopírovat prostě to, co někdo už někde dávno dělá, myslet si, že na tom něco jako mm. vydělám. Buď to říkám, záměrně vydělám, Žou aby zastřeli prostě svůj skutečný příjem prostě obživy mm -hmm. a um, nebo já nevím, možná potřebují nějaký alibi pro svý rodiče, jako mm -hmm. no. takže tohle, tohle bych jako nebral jako úplně. Moje děti třeba youtubery milujou, jako jo, hmm. ale ty je neuživěj, protože jsou to děti, které jim nemají jako co poskytnout, kromě toho lajku like nebo follow prostě hmm. a to je asi tak všechno, jako Já bych se, Richard, ještě chtěl vrátit a hrozně by mě zajímala jedna věc, Prosím určitě. Te, zajímala by mě jedna věc <coughs> a to taková, když se ještě vrátím k té závodnické kariéře nebo vůbec k tomu hmm. závodní jako takovýmu. Teď určitě zaregistroval samozřejmě na Netflixu a Netflix jako takový hrozně pomohl F1 a pomohl vůbec formuly jako takové, která, která, která vlastně teď do nedávna byla poměrně v uh, zapom takém zapomnění lehkým. Mě hrozně zajímá, co se to, tyhle této ty otázky vlastně týče, uh, vlastně tvůj syn závodil s tebou, závodil no. sám, takže ty se kolem toho motáš a víš asi, jak to funguje. Uh, Stačí se dostat, aby se dostal vlastně třeba v tom závodní, nemusím třeba dosahovat až, až, na tu F1, ale aby se v tom závodní dostal někam kvalitně, vysoko. Stačí ti v tom dneska jenom talent? Ne. Určitě ne. První jsou peníze, peníze, sponzoři, rodiče a pak je talent. Hmm. Takže bez tohohle toho to prostě nejde. Hmm. V době možná třeba před 30 rokama jako ten talent jako opravdu stačil, někdo si tě někde vyhlídl, a prostě byl ochotný... Vzpomeneme třeba tomáše Engeho. Tomáš, Tomáš Enge vlastně byl jeden, řeknu jako z posledních prostě, třeba s Jarkem Janišem, aspoň tady jako na český poměry. Nicméně oba dva kluky znám, mm -hmm. mám je rád, oba dva jsou mý kamarádi, nicméně dneska jsou oba rádi prostě, když to tak řeknu, že je někdo prostě zaměstná, když mu prostě šéfujou jakýkoliv závodní tým nebo vychovávají prostě jezdce nebo děti a... Asi by oba, když je tady uvidíš, prostě přiznali, že si to představovali celý jinak a že mm. jim extra do nějakého velkého skoku jako není. Jo. Mm, mm. Takže. Za mě prostě, když tam nemáš tohleto pozadí, tak se prostě nepo, neprosadíš. Mm -hmm. Formule 1 jako všeobecně, máš pravdu, Netflix jí strašně pomohl, tím, že se tam prostě změnil promotér, prostě místo Bernieho Ecclestone'a tam nastoupila prostě nějaká velká prostě investiční skupina, který se dokázali prostě pro ten Netflix prostě tím modelem jako prosadit. Bez diskuze, ano. Ale zase za mě, když si to vemu, zaplať pámbu prostě, že loňská sezóna F1 probíhala tak, jak probíhala. Protože musím říct, že já jako skalní fanoušek už jsem se prostě na Formuli pomalu přestával dívat. Přestával jsem ji vnímat, protože uh, to všechno vidím zase jenom zase, jak to jde do, do prostě k čertu, mm, abych to mm, řekl mm, slušně. Mm, mm. Uh, Technika v podstatě je omezovaná balíkama a balíkama různých regulí. Hmm. Vývoj prakticky žádný není, nebo hmm. si ho můžou dovolit možná už jenom jedna automobilka, už ani Ferrari v podstatě jako nemůže extra nic vyvíjet. Hmm. A ten loňský rok díky nějakým prostě setrvalejším řeknu a stabilizovaným prostředím v těch pravidlech konečně dal možnost dohnat Třeba ten Mercedes jedním z těch druhých jakoby nejbohatších týmů, nebo kdo ví, jestli nejbohatších, prostě tím Red Bullem, uh -huh. a s tím se i vezou ještě teda dejme tomu, další týmy. Uh -huh. Jenomže to zase prostě pro příští rok končí, prostě respektive pro letošní rok, uh -huh. protože zase prostě, uh, já to analogicky převedu, takhle je to ze vším. Když ti prostě něco začne perfektně fungovat, tak vždycky přijde zase nějaký prostě řeknu byrokrat, uh, potentát, který má pocit prostě, že to ještě může vyladit, aby to fungovalo líp. Mm, mm, a ono to prostě možná funguje po chvilku líp a pak se to totálně zesere. Mm, to je, já to převedu zase na závodní motor. Mm, závodní motor má nějaký parametry, prostě nějaký možnosti a samozřejmě i to závodní náčiní má někde svoje limity. Pak přijde takový exot jako já a řekne si, no tak dobrý, tak ještě z toho 700 koňovýho motoru zkusíme dostat nějakých 20-40 koní navíc, když to dá těch 700, tak to dá 720 nebo 740. Samozřejmě to dá. A skončí to prostě, že motor, který bez problému vydrží celou sezonu, tak ve druhém závodu z něj vylítá úplně všechno prostě, co jde a můžu si jí koupit novou, nový motor. Hmm. To znamená, tohle se děje prostě neustále v politice, v zákonech. Prostě v tom jsou o něco úžasnější američani, kterým jako se smějeme, ale oni, když jim tam něco prostě funguje, tak to jenom tak poprašují, opečovávají a prostě nic víc s tím moc nedělají. Tady u nás prostě máme leta, už i po revoluci vytvořený bylo poměrně solidní zákonný prostředí, někdy kolem roku 2010 až 2018, prostě 2016. A v podstatě to generovalo peníze, prostě jako bylo na daně, prostě nešetřilo se. Nastoupila bohužel prostě vláda, která teda nastoupila na dvě volební období. Celý vlastně ty nastavený vazby, zákony a to, nevím jestli v dobrý víře, nebo ve vlastní blbosti, prostě totálně rozvrátila, totálně rozbila. Do toho ještě přišel COVID. Hmm. A teď prostě, jako teď teprve začne jízda. Hmm. Jo. Takže to samé je s tou F1, prosím hmm. tě, tam to neustále modifikujou, předělávají. A prostě skončí to tak, že prostě to bude pro diváky úplně nezajímavý a začne to být i nezajímavý jako pro ty automobilky prostě. Uh -huh. teda o tom, že do toho se ještě začnou srát různý zelený a dobroserský mozky typu Grety, který prostě začnou atakovat, tak jako atakovali cirgusy, bíčí zápasy, a podobně, tak začnou říkat prostě ne, nebude se jezdit relí, ničí to životní prostředí, zabíjí to lidi, když někdo vyletí ven, nebude se jezdit v jednička, stěhujete to tryskáčema, loděma, spálíte spoustu guma, všeho možného. Takže já Ač nerád musím říct, že v za 10-15 let asi i tyhle ty sporty budou přes, přesunutý do virtuálu. Prostě ne, bude se ne. normálně závodit tady někde od stolu, budeš mít kvalitní trenažér, <laughs> budeš dobrý jezdec, uhum. tak vlastně skončíš teda opravdu jako světový mistr, uhum. ale který si v životě nečuchne už prostě k tomu smradu toho benzínu, anebo spálený gumy. To, to podle mě k tomu teda jako směřuje. Jako, jo. A ty jsi někdy tenkrát vlastně se synem, když za, začínal v závodní, neměl jsi nějakou ambici ho někde tlačit nebo uhum. potlačovat? Já jsem spíš, prosím tě, motorsport bral jako jeden z mála rodičů, si myslím jako e, nějaký překlenutí Richardovo puberty. Uh -huh. jo. E, jako ambice, dobře, možná jsem měl nějaký sny nebo podobně, ale já jsem opravdu realista. Vždycky jsem byl snílek, jsem jako když jako usínám a zdá se mi něco pod peřinou, ať už o autech, nebo o ženských, nebo o lodích, ale je to jenom sen. Realita je prostě taková a byla taková, že jsem prostě chtěl mít kontakt s Richardem, na bázi nějakého společného koníčka, aby ho to i naučilo samozřejmě nějaký zdatnosti, vlastnosti, které tam jsou geneticky prostě dané. Uh -huh. Jak se říká geny prostě nevyčuráš říčno, prostě. Tak. A to se říká tedy mezi závodníkama ještě trošku jinak. Uh -huh. Nicméně opravdu tohle to všechno tam zafungovalo. A Richard potom dokázal prostě jako ze zastaralou starou technikou, řeknu z relativně nízkýma nákladama dokázal téměř nemožný, prostě, že vyhrával, porážel a vyhrál šampionáty prostě proti novým autům, líp vybaveným týmům mm -hmm. a prostě, jako má to v sobě. Mm -hmm. Má v sobě neskutečnou dravost, prostě dá tomu úplně prostě všechno, obrovskou fyzičku, prostě, jako Richard je úplně jiný, tedy tělesný konstituce než já a prostě dokáže tu práci opravdu oddělat od A až do Z od rána do večera a žije jenom tím uh -huh. nicméně po tom, co prostě říkáš, tady Tomáš Enge, Janiš, prostě kluci, oba bráchové, abych teda nezapomněl i na Erika, plus jiný, tak prostě já jsem Richardovi od začátku říkal, říkám, Ríšo, tebe bude živit něco jiného než závody. On říká, tati, já chci, aby mě živili závody. Já říkám, přeci nebudeš pilot, který bude prostě jezdit gt auta a bude rád, jako když bude mít 2,5, 3 tisíce, 4 tisíce euro měsíčně vejplatu. Hmm. Jako to je prostě všechno fajn, ale v tomto prostě není. Ty jako za tyhle ty peníze neuživíš ani rodinu. Hmm. A říkám, druhá věc je, pokud jenom trošku chceš se nějak etablovat prostě v úvozovkách v rodinném teda biznisu nebo nějakých aktivitách, který mám, tak ty tě spíš budou potřebovat prostě, než aby si byl na trati. Mm. Až prostě se stabilizují věci okolo firmy a tvých příjmů a bude ti zbývat čas a prostě finance na to, aby si se vrátil zpátky na okruh, tak to udělej stejně jako já. Mm -hmm. Kup si prostě auto a jeď. A jeď to pro zábavu. To, že to pojedeš špičkově, to pojedeš. Mm -hmm. Ale furt to bude jenom zábava, určitě tě to nebude bavit. Tam jako. se vlastně prolíná ta doba, kterou ty teď zmiňuješ a to, to že si vlastně, dá se říct, částečně přesnout ten svůj biznis na syna. Říkám to správně. Hazard je jednoznačně dneska vlastně na Richardovi, mm -hmm. protože musím říct, že ho to baví. A má tomu jako co dát, on i jako dřív prostě hrál hodně online i poker prostě a tyhle ty prostě záležitosti jako karetní, takže jako tohle už je spíš řeknu Richardovo parketa. A jako. můžeš mi říct, jsi to vlastně na, na tom, předtím jsi na to narážel vlastně v té mojí otázce na to F1, tak jsi určitě na to narážel, co se týče těch, těch té vlády vlastně a těch novel a těch byrokratických věcí. Jak to vlastně teďka v tvém biznise vůči tomu státu je? Jako v loterní části? Uh, já teda doufám zase, že to nejhorší už je za náma. Uh, strašný prostě bylo, když nastupovala vlastně vláda Andreje Babiše a vlastně tvorbou nového zákona. To, to jsem rád, jakože mám na to prostor v podstatě říct, protože já už jsem na to narazil někdy před tou půlhodinou, co tady kecám že do nějakého roku 20 politici chodili za provozovatelama, komunikovali s prostředím, komunikovali s výrobou, to je jedno, jestli s loteriema, s automobilkama a podobně. V momentě, kdy nastoupil Andrej Babiš, tak vlastně to vypadalo, jak kdyby dal totální zákaz komunikovat komukoliv z té vrchnosti, protože to se nedá jinak říct, než je to vrchnost. Mhm. Komunikovat s těma který vlastně do těch ministerstvech a daňových prostředí prostě a účtů vlastně dávají peníze. Mm -hmm. Tam najednou se odstřihla prostě jakákoliv vazba prostě mezi jednotlivýma ředitelama odborů odboru, náměstkama a ministrama, který leta letoucí prostě, když měli na stole zadání od vlády změnit něco, dostat z něčeho víc peněz, tak měli okolo sebe pracovní skupiny prověřených v podstatě, řeknu, provozovatelů, výrobců, stavebních firm, s kterými vlastně tyhle ty věci konzultovali. Nikdo to nebral jako nějaký lobbying. A pak, to najednou... To najednou úplně stopli. A nebylo to třeba z toho důvodu, že Babiš na tom chtěl participovat? Teď, nebo... teď ten jeho ansámbl byl úplně blbej. To hmm. byli lajci, kteří o tom nevěděli vůbec nic prostě. Vyházeli vlastně všechny lidi jako i řeknu ty ředitele těch odborů nebo je poslali do důchodu. Hmm. A vlastně... Uh, to, to, jsem se já naučili rychle na tom ráji. Oni prostě začali vymýšlet předpisy a zákony takový, který by byly na úrovni prostě desetiletýho dítěte. Hmm. Já když jsem na ráji vydal první pokyn, prosím tě, pro provozovny jako 26 letý, tak mě tak nakopali do prdele ty ředitelé těch závodů. Ty řekli, který debil tohle to napsal. Já jsem tam tak seděl úplně rudej prostě a oni říkali, pane inženýre, to jste nemohl udělat vy. No tak jsem se přiznal, udělal ale pochopil jsem, že jestli příště mám zpracovat nějaký pokyn vedení prostě ředitelství, tak jsem obešel z těch prostě já nevím, 18 ředitelů, tři nebo čtyři, který na to měli prostě buňky, ne některý ty, který byly od rána do večera ožralí, ale který na to měli buňky a ten pokyn prostě vždycky, který jsem vydal, tak byl prostě v pořádku. Mm -hmm. To znamená dělat zákony, předpisy, vyhlášky bez jakýhokoliv prostě feedbacku od těch výrobních sfér, který vlastně generují ty peníze, za který tam ty úřadové můžou být. Uh -huh. Tak to je prostě cesta do pekla. Uh -huh. A to se, říkám, začalo dít okamžitě s nástupem Babiše. Uh -huh. To by ještě bylo dobrý. Co bylo ještě úplně sesný, že na tvorbu třeba, řeknu, loterijního zákona vzali normálně aktivisty, který bojovali prosím tě, proti hazardu. Uh -huh. Takže to si říkáš, jako to už je jako snad jako sen. To je úplně to samý. prostě jako když teda dostane, já nevím, minister dopravy prostě, nebo kdo sepsat prostě novou vyhlášku o provozu na prostě veřejných komunikacích. A teď tam prostě nabere nějaký magory, prostě, který jezdí po Praze na kole, prostě a priory jsou prostě proti jakýkoliv prostě mm -hmm, dopravě. Mm, a řekne jim a napište mi teďka z Brusunovej prostě zákon vot prostě provozu na veřejných komunikacích. Hmm. Jak myslíš, že to prostě dopadne? Takže nám tam tehdy tato partička prostě udělala zákon, který, jak já jako s oblibou zase říkám, jak to převádím na auta, takže my jsme ze dne na den museli začít jezdit po střeše, po zadu a ještě, prosím tě, pokud možno v dešti, bez těračů. Prostě to prostředí, které generovalo peníze, vydělávalo peníze, dalo se lehkou cestou modifikovat, tak ho celý rozkopali, jak mraveniště, a vlastně z toho už se to prostředí pořádně nikdy nespamatovalo. Jo? A jestli se spamatuje nebo ne, to netuším. Jinou cestou úplně šli Slováci a tam to prostě všechno funguje, prostě prošlo si to nějakou modifikací. Tady u nás prostě katastrofa, ale to bohužel nejsou jenom loterie. To říkám, na jaký zákon se podíváš. Neříkám, že je všechno úplně špatně, ale je všechno hodně špatně. Hmm. A nebo my jsme země, prostě která vydá zákon, porodí ho v těžkých bolestech, který nikdo nechce, mrtvý nenarozený dítě. A pak se ten zákon během dalšího prostě týdne, měsíce modifikuje. A nebo ho někdo začne ohejbat aspoň nějakou výkladovou vyhláškou, tak aby byl aspoň trošku smysluplný. Tohle je opravdu jako pro podnikatele prostě noční mura. To je děsběs. Jako. Hmm. A tak vy jste se vydali o, víc do onlineu? My jsme do onlineu ve finále zase taky nešli. Já jsem prakticky pět nebo šest let do nového zákona přestal investovat vlastně do infrastruktury loterijní. Mm. Vyšel potom nový zákon, připravili jsme na to prostě firmu a začali jsme následně teda investovat, řeknu, do jakýho si torza, který mi vlastně zůstalo, e, jenom i z toho důvodu, že jsem měl na to personál a v podstatě vytvořenou infrastrukturu, i jsem nebyl daleko od momentu, prosím tě, po téměř třeba 25 letech, jako tu loterijní část úplně opustit a nechat jí být mm. po, to, po, po tolika letech, panečku? Po tolika letech. Mm. Protože, jak říkám, to jako... My jsme prostě... Já, já jsem byl hrobník víceméně mm. toho, co jsem prostě udělal, tak jsem to jenom prostě postupně pohřbíval. A to nikoho nebaví, jako... Jo, to, mm. Koho by to bavilo? Mm. Mě Richarde zajímá... Jedna z posledních asi dvou, tří otázek, co bych na tebe měl, a bude to zajímat samozřejmě tu kategorii lidí v mém věku, možná jak jsme tady říkali, ty, co chtějí něco dělat v tom životě. Jaký ty vidíš rozdíl mezi tím zbohatnou bohatnou v těch 90. letech a kolem toho roku 2000 a dnes? Devadesátky byly jednoznačně jednodušší na to se někde v čemkoliv jako prosadit, protože byl obrovský hlad po všem a vlastně poptávka po všem možným. A co byl ale základ? Všichni jsme chtěli dělat. Hmm. A je úplně jedno, jestli si byl řeknu kopáč na ulici, nebo politik, nebo umělec. Prostě všichni jsme měli obrovskou chuť pracovat, pracovat, protože jsme tak byli naučení. Prostě kdo nedělal, tak opravdu nic neměl. Mm. A nebo teda seděl spokojeně v té hospodě, prostě bral si tam prostě každý měsíc vejplatu, vždycky měl na pivo, na cigáro a takhle to prostě fungovalo. Mm. Teď je obrovský rozdíl v tom, že uh, počínaje státní zprávou, což je strašná brzda, strašná. Mm. Uh, Tati tak háže prostě na začátku, jako i mě, jako už zkušeným mazákovi, hmm. jako háže takovým způsobem písek prostě do podnikatelského soukolí hmm. nebo veškerý prostě ty zábrany a podobně, že jako dneska se fakt téměř podnikat opravdu nedá, protože to je celý prostě postavený jenom jako ochrana velkého korporátu, jenom aby prostě nějaký mladý prostě zase do toho neles a nesral se jim do toho jejich biznisu, aspoň takhle to vnímám jako já. Bohužel s tebou musím souhlasit, tedy, že dneska na úřad a já tam chodím nerad, no, tak, to mě přijde, tak mi přijde, že tam vždycky jdu někoho otravovat. No. A když se podíváš třeba na západ, bohužel musím směřovat třeba do Německa, tak tam ti jsou schopní a ochotní pomáhat. Přece, jo, přijdeš tam, řekneš, že máš tenhle problém a ona paní to se to tam s tebou bude snažit většinou vyřešit. U nás to tak zatím ještě pořád není. No. Bohužel tam ten skosnatný systém ještě zůstává. Já si myslím, prosím tě, že se to celý ještě zase znova zhoršilo. Hmm. Protože už jako tak nějak ta státní zpráva začala fungovat prostě před Babišem, už i ty věci jako začínaly fungovat prostě online, jako spousta věcí se za, jako dala prostě dělat. V momentě z příchodu Babiše prostě začalo E, to je prostě hlášení, prostě tak. daň z hodnoty a tak dál a tak dál. V podstatě každý podnikatel, do no prdele, když jsem podnikal 25 let předtím v životě jsem nedostal pokutu, proč hmm. rovnou mám být háženej do toho pytle nějakého jednopromilního, který prostě na tom systému vždycky parazitovalo a kradlo. Hmm. Takže nás to tak svázalo, že jenom pro srandu někdy se přijet podívat. Prosím tě, my jsme nedávno jako museli likvidovat kus archivu. Archiv, prosím tě, firemí, který byl, prosím tebe, od roku 1990 do roku, prosím tě, 2018, tak byl vodadem tak na 44 čtverečních metrech, prosím tě, a asi do 4 metrový výšky. 2018, prosím tě, uh -huh. až teďka, je už větší, prosím tě, než tenhle ten archiv. V hmm. době, kdy je všechno na sítích, kdy je všechno dostupný prakticky v státní nebo prostě já nevím jaký databázy, tak mě narost archiv na hmm. desetinový loterijní provoz, prosím tě, hmm. do takových rozměrů, že to nemá vůbec obdobu. Prostě. Hmm. Hmm. Jo. Takže já nechci naříkat, ani nechci prostě nadávat, ale bohužel dneska jako začít, jako začínající podnikatel, tak buď to musíš udělat to, co jsme udělali my za Totáče, kde ty zákony všechno zakazovaly, tudíž nebudeš respektovat nic, uh -huh. budeš žít pořád prostě s nějakýma pěti lety z kriminálu jako v zádech, ale prostě jedeš si po svý cestě a prostě nekoukáš napravo pravo, na levo, v tu dobu nemáš rodinu, děti, tak si to můžeš dovolit, je ti to v celku jedno, a možná tě chytěj, spíš tě nechytěj, když budeš chytrý. Hmm. Na druhou stranu, dneska prostě, když budu od začátku teda dělat všechno jako mega legálně, no tak já dojdu na třetí nebo čtvrtý úřad a řeknu, sakra, na tohle se můžu vykašlat. Hmm. Protože to prostě nejde a každý, to, co ty si správně řek, místo aby ti řekl, pojďte, já vám pomůžu, tak každý ti řekne, jestli to posereš, tak dostaneš 3 miliony pokutu hmm. a nebo tě možná zavřem nebo něco. Jako Na tom prahu to podnikání je to opravdu složitý, no, v tom, v tom, než to ten člověk překoná a překlene, a pokud ještě ten člověk samozřejmě nemá uh, tu informaci, a, tak... Uh, Já říkám znovu, neříct se tím, nekoukej hmm. potom, nenech se tím svazovat, První řadě prostě vydělej nějaký peníze a pak teprve se postupně od toho systému nech jako žrát. Hmm. Ale znovu, jak říkám, kdyby se s tím nechával stresovat a nervovat od začátku, tak se neustále budeš bránit prostě proti byrokracii a to ti sebere strašný spousty podnikatelský síly, nápadů, neustále prostě budeš akorát koukat přes rameno, hmm. jestli po tobě nejde nějaký úřad. Ty vlastně na jednu, stranu, na jednu stranu, generuješ 25 let, zmínil jsi to tady 25 let, zaměstnáváš lidi, platíš daně a tak dále. I přesto všechno samozřejmě... Počkej, tvo... v tuhle chvíli je to 30 let. Krikos kri měl 30 let výročí, prosím. <laughs> Takže tě, jako 30 jo? let. Uh, 30 let tady něco buduješ a vytváříš. A uh, ať je to jak, ať je to tak nebo není, tak st stejně samozřejmě dostáváš do škatulky kontroverzního podnikání. Jak s tím jako celý život bojuješ? Já jsem si s tím zvyknul žít a vlastně dneska už mi to nevadí. Ta kontroverze tam vždycky byla. Jednou to bylo prostě hazardní král, loterijní král, kamarád Radovana Krejčíře, kamarád prostě toho, kamarád tamhle toho. Já to prostě nevnímám. Jo. Pro mě to jsou keci, který mě neživějí. Lidi, co mě znají, tak vědí prostě, jaký jsem. A pro mě, já furt koukám, prostě já na to jsem zvyklý ze závodu dopředu. A to samé jako pro mě prostě je slogan, jako na silnici úplně stejné jako prostě při podnikání. Já na problém nečekám, já mu radši ujedu. Jo, jestli mám dostatečně rychlý auto, dostatečně výkonný tým, tak prostě, aby mě začal dobíhat prostě nějaký byrokratický problém, tak radši šlápnu na plyn prostě a on zůstane někde za mnou. Zaplat hmm. Zaplať pámbu, ta státní zpráva prostě je ještě pořád jako relativně pomalá, takže my jsme schopní se na všechno jako dopředu připravit. A Ať už to jsou formy různých právních výkladů, rozborů a podobně, jakmile si nejsem jistý úplně stoprocentně prostě nějakýma rozhodnutíma, tak okamžitě už prostě se obklopím prostě potřebnejma expertama, uh -huh. aby mi na to dali nějaký výklad, aby jsme se připravili na to, že přijde nějaký úřada prostě na kontrolu, kterýmu, když to rovnou položíš na stůl, tak máš od něj většinou klid. Uh -huh. Ale to je to, co říkám. Půlka mýho týmu, místo aby se zabývala posunem a rozvojem, neustále pracuje na tom, abychom se byli schopní bránit prostě jakýmkoliv hmm, atakům prostě od státní zprávy. Hmm. Uh, já tě vlastně na sociálních sítích a uh, můj jeden z posledních vlastně úplně dotazů se týká toho, No to by zní možná jako kliše, ale mně <laughs> přijde osobně a ty mě na to odpověz, protože po, po, po té kariéře, kterou máš za sebou, určitě můžeš odpovídat. Přijde mi, že v Čechách se úplně ne, jako neodpouští úspěch. A já proč to řeknu, tak pro posluchače to řeknu z toho důvodu, že tím, jak tě na těch sociálních sítích sledu, tak jsem si nedávno nemohl nevšimnout, ty jsi tam postoval nějaký příspěvek od nějaké paní, která tě tam hanila <laughs> úplně hanlivě za to, prostě, když to řeknu blbě, že máš mladší přítelkyni. Vlastně se dostanu zpátky na, ten, na tu moji otázku. Odpouští se teda úspěch v Čechách nebo ne? Uh, já z, jako znovu Češi jako všeobecně jako národ a genetický úspěch málo kdo dokáže odpustit. Ta závist, tato čecháčkovství jako to prostě už tady bylo za Švejka, Marie, Terezie a přežívá to asi do teďka. Hmm. Zase upřímně uh, já mám okolo sebe, když teda narážíš na ten Instagram bublinu, kterou jsem musel teda pečlivě profiltrovat Nicméně mám tam už dneska pomalu nějakých 20 tisíc sledujících a to jsou většinou lidi, kteří jsou opravdu fanoušci, prostě fanděj, mají radost, komunikujou a je to prostě v pohodě. No a to, že nějaký prostě výběhový štětce, jako se nelíbím já a nebo Aňa, a propo se mi teda nutila do postele někdy před dvouma rokama jako taky, tak jsem mi nějak odbil, a to, že ona si snaží jako na mě dělat kariéru, jako mě to spíš baví, jako jo, každej mi říká, jako proč tě to neuráží, tebe to prostě neštve. A já prostě, jako my opravdu saničkou Aničkou, jako s dáme, dámy, jako máme legraci a já jsem se naučil už kdysi, kdysi před lety, všechny tyhle ty ataky a energie naopak prostě převrátit, jako na mě a je využívám pro mě, uhum. prostě ta závist a tato malost a prostě tyhle ty špendlíky, pro mě je to naopak jako raketový palivo, protože mm, je jasný, mm. že něco dělám dobře mm -hmm. a když teda za to stojím prostě někomu, aby se takhle vůči mě prostě vyhraňoval v nějaký svý bublině, No tak Ježíš Maria zaplať pámbu. Normálně by 60 letého člověka tamhle přešli, ani by si ho nevšimli na překodu pro Jako tady nějaká osoba prostě já tě do toho skočím a jenom použiju to, co nedávno no. jsem slyšel od mýho kamaráda, strašně mě to povělo a strašně mě to baví, až jsem mu říkal, že to musím někde zmínit. A to je to, že přátelé umí mít každý, ale na nepřátelé se musíš umět vydělat. <laughs> jo, tak to je dobrý, tak to jsem neslyšel a to bych si jako měl pamatovat. <laughs> Richarde, já bych to naše příjemné povídání zakončil takovou mojí obligátní otázkou. A to je to, jsme vlastně v podcastu Vlastní cestou a poměrně dost lidí se samozřejmě v tom brzkém věku na tom hraně, na té hraně podnikání nebo na té hraně po té vysoké škole, když se e, chtějí někam vydat, e, neumí rozhodnout. Co ty bys jim poradil? No, po vysoké škole tam jsme trošku zúžil zadání. Protože... Nemusí to být samozřejmě ani vysoká škola, jo, ale vůbec na tom prahu toho se jako vrhnout sám do života. Pro mě, co je nesmírně důležité, je už během celé vysoké školy chodit někam prostě do práce. Je úplně jedno, jestli jdeš do McDonaldu, nebo jestli chodíš někam dělat přidavače na stavbu, a nebo, což je jako nejchytřejší, chodit už rovnou, prostě pracovat do nějakého prostředí, kde bych se chtěl po té vejšce etablovat. Uh -huh. To znamená, tohle je jako pro mě plnohodnotný vysokoškolák, který potom hned může prostě po tý potom absolvenství prostě být použitelný. Někdy se do práce hlází vysokoškolák, který teda jenom chodil do školy, tak mu rovnou říkám, budeš mi muset dva roky dávat nějaký peníze, abych tě vůbec něco naučil, protože ty neumíš vůbec nic. Ty jenom kvůli tomu, že ti škola skurvila a nastavila vysoký sebevědomí prostě, tak nemáš absolutně žádný praktický znalosti a to, co ty si se tam pracně našprtal, aby si složil zkoušku prostě, tak jako to mě upřímně moc nezajímá, protože tobě chybí ta praxe. Hmm. Uh, takže to je prostě názor jako první a druhá věc je i si myslím, že dneska k vysoké škole bych i se nebál jako a já jsem v celku manuálně zručný i třeba absolvovat, protože čas na to je i klidně učební obor, mm -hmm. abych se naučil nacházet s nějakým materiálem v nějakým zase řeknu výrobním prostředí a zkombinoval pokud možno to třeba s tou školou prostě, protože si myslím, že tady mají obrovskou budoucnost prostě ne lidi a investoři do internetového prostředí. Tady bude chybět opravdu kvalifikovaná pracovní síla, která prostě u práce přemýšlí, je schopná si ji naplánovat. Takže já bych se víc vrátil jakoby do těch kořenů jako vašich rodičů, prarodičů a fakt se naučil být i manuálně prostě zručný, kromě teda té školy. Mm -hmm. Určitě bych si teda velice pečlivě vybíral vůbec školu, na kterou půjdu. Protože řeknu právníků, filozofů, různých, já nevím, v podstatě i ekonomů všeho možného charakteru. Přátelé, takovejhle lidí jsou tady řeknu, stohy a stohy a těžko se prostě v něčem prosaděj. Mm. To znamená, výpočetní techniky, programování, prostě strojírenství, stavebnictví a tak dál. To je prostě škola, která je těžká škola, mm. musím říct, ale když už ji někdo absolvuje, tak se taky dokáže uplatnit. Mm. Ale upřímně, jako jestli někdo z vás bude filozofovat prostě nad nějakýma genderama, nebo já nevím čím, jako kdo myslíte, že vás za chvíli bude živit. Nikdo. Hmm. Tohle to jsou věci, které tady nikdo nepotřebuje. Hmm. Takže prostě běžte opravdu už dopředu studovat školu takovou, která není prostě závislá na nějakých grantech a vaše praxe není na grantech, ale jednoznačně věda, výzkum, matematika a něco prostě výrobního charakteru. Tadle ta nadstavba, prostě to budete jenom umírat hlady a nadávat prostě na systém. To je moje doporučení. Hmm. Richardem, moc děkuji, že jsi na nás dneska udělal čas a byl si hostem podcastu Vlastní cestou a doufám, že se na nějakým tom poligionu do budoucna potkáme, protože mám taky v plánu něco takového lehčího, no. samozřejmě oproti té tvojí flotile pořídit a že nepoj nepojednu jenom rovně, ale budu tě snad trochu i stíhat. Dobrý, děkuji, díky za pozvání, hezký den.